Pěkné odpoledne, dobrý den. Dámy a pánové, přistoupíme rovnou tedy k věci. Dovolte, abych vám představil, kdyby náhodou někdo nevěděl, teda, kdo je na jevišti. Tak tady ten pán, tenhle pan Levi Strauss, to je ve skutečnosti pan Vladimír Kafka. Dobrý odpoledne. Já bych se předklonil, berte to jako, že jsem to udělal, ale radši to dělat nebudu, poněvadž bych skončil mezi vámi. Ztratil by stabilitu a vrhl by se po hlavě do diváků jako rocková hvězda. Já používám označení Jaroslav Dušek, dobrý den. A tady... A zde se svou kytarou a se svými písněmi je připraven pan Radek Čihák. Máme před sebou nějaké společné dvě hodinky času, tak jak jsme dohodnuti s pořadateli, bude možno klást otázky, nějaké už tady rovnou máme otázky. A tady je takový košíček s papíry. Já jsem nepochopil, jestli to máme jako dát mezi lidi. Ano, takže to je tady takhle. Kdyby to někdo převzal, nechte kolovat, kdyby měl někdo chuť tam napsat nějakou otázku, tak ji napište, případně nám to sem přineste, anebo si můžeme normálně povídat společně. Vladimíre, posadíš se, nebo budeš? Velmi rád. Výborně. Také s dovolením se posadíme stejně jako vy a požádáme pana Radka Čiháka, aby zahájil dnešní odpoledne první svou autorskou písní. Písně jsou Radkovy, melodie také. Nemáš nějakou převzatou písničku? Stalo se mi několika textů, protože jsem se sám cítil strašně nedoceněn. Tak jsem sbíral po kamarádech, zjistil jsem, že je strašná spousta lidí, kteří napíšou něco, co je hezký, ale zůstane to na věky v šuplíku. Tak jsem znal dobře ten pocit, tak pár takových věcí jako jsem zhudebnil, ale většina toho, co tady uslyšíte, možná asi všechno, tak je vlastně prostě moje. Od někud to přichází, moje, no. Snad je to, jak už tak Radka pozoruju, tak už je celkem zbytečné říkat, že to je člověk s poruchou autistického spektra. A vypadá to, že už nějak to na něj neplatí. Zdá se, že už ani sám tomu nevěřím já. Začnu. Bože, uhlídej nás před vrahy. Před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Smutnou-li má tvář, může to být žhář, jak se směje dokola. Nasype ti olot. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Je-li hadrák rozerván, můžeš jim být ubodán. Když jde v saku červeném, uhodí tě kamenem. Bože, uhlídej nás před tahy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Jak jen slzu vytlačí, zradou tě hned omráčí, je-li milý, rozumný, rozkrájí tě za humny. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před vrahy, ať jsou jakékoliv povahy. Prodavačka splete se, úředník
nesnese. Průbočí je na koni, bez dovolec nevoní. Soused hraje rozpaky, má arrogantní tepláky. Zabíjí svým pohledem, tvůj o sousedech sen. Sangvinik a cholerik, fanatik a neurotik. Konfrontace, srážka, střet, nebezpečné místo, svět. Bože, uhlídej nás před rohy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před rohy, ať jsou jakékoliv povahy. Bože, uhlídej nás před námi, sami sobě v noci kradem sámi. Bože, uhlídej nás od lidí, raději ať nás nevidí, než oší. Bože, uhlídej nás před sebou, soudci světa usmířit nás, soudci světa usmířit nás, soudci světa usmířit nás nesvedou. Radek zvolil, myslím, správnou píseň pro úvod takovéto debaty. Já když jsem se dneska jel autem, tak jsem se dozvěděl něco nového z rádia. A já jsem rád, že to rádio se jmenuje Plus, takže vždycky přinese něco dalšího Plus. A tam hovořili odborníci o tom, že dnes je Mezinárodní den antibiotik. Nebo Mezinárodní antibiotický den, nějak tak se to jmenuje. A hovořili zejména o tom problému, že v našem těle přibývá čím dál tím víc bakterií odolných vůči antibiotikům. A to zejména proto, že jsou používána nejenom příliš často, ale hlavně nevhodně. Jsou nevhodně ordinována. Máš chuť něco k tomu, říct? Takovému tomu celému procesu antibiotik, vždycky k tomu zpětnému rázu, jak se něco objeví, vypadá to jako výborná věc, pak se to zase... No já s těmi antibiotikama mám pestý zkušenosti, jo, protože jsem byl, já nevím, několik měsíců v nemocnici a permanentně na antibiotikách. A uplynulo už 5 let od toho, ještě dodnes se z těch antibiotik čistím. Takže ono je to taková antibiotika používat, to je taková malá chemoterapie. On už ten název, antibiotika, no, je to proti životu. Je to proti životu, ale jak můžou pomoct samozřejmě, jo, pokud to není v přehnané míře, jako u všeho. Ale myslím si, hlavně je ten základ, ten úmysl je nesprávný. Je to vlastně boj, antibiotika, to je boj. No ale já jako boj při léčení moc nevyznávám. Tak jsem na to koukal. No. Tak to je taková úvodní věc. Výborně. A my tu máme nějaké otázky, které rovnou tady přišly na stůl. Otázky na hostinu. Já to vezmu v tom pořadí, jakém jsou. Mm-hmm. Jo. Jak je to s onemocněním dětí, když je to tak závažné, jako je rakovina? Je to osud těch dětí nebo spíš rodičů? No to je častá otázka tohle. Je to osud, tak jako osud, tak tam co slovo, tak to bychom udělali samostatnou hostinu o tom. Já s osudem jako nechci mít nic společného. Osud je něco, když nic nedělám a nějakým způsobem se nechávám, buď to napadat, nebo urážet, nebo ponižovat, tak to můžu jako nechat a ten osud pak pracuje sám, řekněme, jo, takže takhle se na to dívám. Ale co se týká onemocnění rakoviny u dětí, tak samozřejmě to souvisí s rodičema a je nutný přijmout, nebo nutný, je moudrý přijmout, že neexistuje náhoda, že bychom vstupovali do tohohle života jaksi náhodou. Vstupujeme vždycky do ateliéru, já tenhle ten svět si nazývám jako ateliér, a do ateliéru jdu proto, abych něco namaloval, něco nakreslil, něco napsal, něco dodělal, dotáhnul, případně přemaloval. A koukám se na život a nastoupení do tohoto života úplně stejně. A každý den je i takovej, to není jenom s narozením. Takže vybíráme si rodiče, vybíráme si okolnosti života, vybíráme si svým způsobem i nemoce, ale tam je důležitý vědět ještě, že nazývat nemoc
My jsme se naučili něco, co nám nesedí, nazývat nemocí. A nemoc, třeba ta rakovina, když se tady na to ptáte, tak pro mě není nemocí. A pokud k ní přistupuju jinak než k nemoci, tak potom může přijít i ten návrat zdraví. Jo? Je to o čistotě. Stačí vám takováto odpověď? Ale možná, že jo, uděláme takový zahřívací kolečko tady z těch otázek odpovědí. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, usazovat postupně v prostoru a třeba k tomu budete mít nějaké doplňující otázky. Já možná bych vám do toho rovnou vstoupit? Ano. Jak jinak teda tu rakovinu brát, než jako nemoc? Hezký, no to jsou krásné otázky, dětský. Jak to brát? No máte dvě možnosti. Buď to, brát to z pozice z toho, že jste zdravý, a nebo máte to možnost brát to z pozice, že jste bezbraný, bezmocný. Jo, to jsou furt úhly pohledu. Takže jedna věc je, že vy vyrukujete do boje a budete se snažit přelstít to poselství z neviditelna, anebo se rozhodnete vysleknout to poselství z neviditelna a stavíte se někým jiným. To je o stavu vědomí, o ničem jiném to není. Dá se třeba použít, existuje velmi pěkná kniha od Anity Morjany, která se jmenuje Musela jsem zemřít, kde ona popisuje celý svůj proces, kdy 4 roky umírala na rakovinu a právě spousta lidí jako jí říkala k tomu nějaké, proč to dostala, jaké jsou příčiny té rakoviny, že dělala něco špatně, že se nějak provinila a tak dále a tak dále. Ona postupně díky všem těm rádcům se stala úplně zmatenou. V podstatě rostl zmatek v její hlavě, ona hledala nějaké způsoby léčby a postupně kromě takové té klasické lékařské léčby zkoušela ajurvédskou medicínu, tibetskou medicínu, severoamerickou, šamanskou medicínu, bylinou, všechno možné zkoušela. A ona zkoušela hledat všechny ty způsoby a zjistila, že to v ní vyvolává zmatek, protože ty jednotlivé tradiční školy si protiřečí. V některé se zakazuje používat mléko, je mléko je považováno vlastně za jed. V jiné škole se přímo tím mlékem léčí zase, jo. A ona hledala pořád nějaké vysvětlení, něco společného. Nakonec teda nenašla, takže zemřela. A asi 20 hodin nebo kolik byla ve stavu nějaké zvláštního, jako té takzvané orgánové smrti, kdy byla udržována už jenom těmi přístroji, jakoby ne úplně mrtvá. A pak se vrátila do toho těla. A vrátila se, ta rakovina odešla, zmizela z toho těla, 4 roky na to umírala. Ona byla prostoupená metastázami velikosti citrónu a měla otevřené rány po celém těle a z nich šel hnis. A tak v takovým byla stavu. No. A potom za několik týdnů, po té, co se vrátila do toho těla, tak se ty rány zacelily, rakovina z těla zmizela k úžasu lékařů. Ona 4 roky byla v péči lékařské, měla lékařskou dokumentaci na to. Takže to byl šokující případ a je to jeden z takových nejslavnějších případů, který je lékařsky dokumentovaný. A ona tam na tu otázku o tom, co to je ta rakovina, ona tam říká, já jsem zjistila, že to je moje tvůrčí energie použitá nesprávným způsobem. To není žádná nemoc. No tvůrčí energie se dá přeložit jako duch. To je duch, no, v podstatě nic jiného. To je smysl, že jo? Ten duch, to je smysl. A pak, když se vtiskne smysl tomu, životu, okolnostem, jako jsme se bavili teď před začátkem tohle, tak vlastně ono to nejednou se v tom duchu projeví. Když něčemu vtiskneme smysl, tak je to tím, co si o tom myslíme. Když se něčeho bojíme, tak to je tím. Když něco milujeme, no tak máme daleko větší příležitost to všechno změnit. A nemoc do toho a rakovina, obzvlášť do toho patří snad nejvíc. Protože v současnosti, já mám pocit, že už to má každý druhý, tuhletu nemoc. Nebo nemoc, tohleto přistížení spíš při něčem. On Vladimír někdy mluví tak jako pro někoho provokativně, ale on má výhodu, že od svých 10 let vlastně měl být mrtev. Takže, protože mu tehdy doktoři oznámili, že má cukrovku a že zemře do roka, pak mu řekli, že zemře do dalších 2 let, takže se zlepšila ta péče, takže ještě 3 roky. A takhle on od svých 10 let v podstatě jakoby je se smrtí pohromadě a zatím pořád je naživu. A díky tomu, že je s tou smrtí tak na blízku a že ji dokonce maloval jako dítě a maloval obrázky smrti, je to něco, co je pro něj blízký, tak někdy se může stát, že někoho může trošku rozčilovat, jeho jakoby lehký tón, kterým o tom mluví, ale on prostě má takovou zkušenost, má ufiknutý nohy, že jo, místo nohou má protézy, takže
Já bych k tomu dodal, víc, co mě napadlo nedávno, že vlastně my během celého dne, většina z nás jsme převážně mrtví. No, když si to vůbec neuvědomujeme. My otevřeme oči jenom na pár minut, že jo? Někdo vůbec ani celý život ne. Takže my se bojíme, nazýváme to, že se bojíme smrti a těchto těch smrtelných nemocí, ale my se především bojíme žít. No, to je v tom Redfieldovi, v celestinském proroctví, že jo? Je úžasná sekvence, kdy ten mnich vysvětluje tomu hlavnímu hrdinovi, že ty viry a ty bakterie jsou tu od toho, aby zlikvidovali mrtvé tělo. Jejich úkolem je mrtvolu prostě sníst. A že protože většina lidí vyzařuje energii mrtvoly, tak oni jako je jedí. Protože si myslí, že to se mi hodně líbilo. On říkal, že třeba člověk, který sedí před televizí a dívá se na ní, působí jako mrtvolným dojmem, že ono, když se i na něj kouknete, když někoho pozorujete, on třeba sedí před televizí, má takový modrý obličej, je tak jako divně, nespouští oči, někdy dokonce má takhle jako tu ruku. No a pozoroval si při spánku? Při spánku, jak lidi vypadají? No ale spánek je něco jiného. No není. No ne, spánek není. Jako mrtvej nevypadáš. No každý spí jinak. Mnohem vypadáší si před televizí, než... Tak když usneš u televize, to je vrchol. Ano. Vrchol mrtvolnosti. Takže on jenom říká, že oni mají špatnou informaci od nás, oni mají dojem, že už jako chceme umřít, takže vlastně tak nás prostě jedí. No. A to je v pořádku. Takže možná, že jeden z těch důvodů je oživit, jak to říkala ta Monika Michajlová, když byla u Indiánů Kogi, tak oni jí říkali, hele, tady je tolik různých tvorů, který na tebe mají chuť, ty jsi taková šťavnaťoučká, taková pěkňoučká, jako tady by tě kde kdo chtěl sníst. Ty musíš sebe sama milovat mnohem víc než ti tvorové a oni tě pak nesnědí, protože ty se ubráníš tou láskou k sobě. No tak my jsme potravou v podstatě. No tak co jinýho? Nebo, no ne, ale existuje duševní potrava, duch, jedině. Láskou. No ne, se to tak říká, že na ten život žeru, no tak jako, ale zase někde je dobrý, to jsem říkal tuhle jedný paní, která u mě byla, to já nežerte to tak. Jo? Ona zase tak tu nemoc, smrtelnou nemoc tak žere, že jí věří. A ono je kolikrát dobrý jenom té nemoci přestat věřit a věřit něčemu jinému. No to je ta hnízdilová situace, že jo, jak vypráví o tom pacientovi, on měl maminku, ta tam ležela, přišel jí vyzvednout a oni řekli, tak vaše maminka, to je totálka už, jako to má týden života a hotovo. A ten pán nevěděl nic lepšího, než jí řekl, mami, omyl, spletli se, nic ti není, jdeme domů. A ta máma říkala, no vidíš to, tak já jsem si to myslela, žila ještě asi 10 let, že jo, ta maminka. Protože prostě to byl omyl nějaký. Takže on tady někdy je to prostě složitý, jak vlastně funguje mysl, jak funguje to, čemu věříme, čemu nevěříme, jakým způsobem si zpřítomňujeme. Protože my jsme kvantový pole, my jsme velmi jemná, subtilní vibrace. A určité věci velmi jemně, velmi trvanlivě působí v našem poli. A většinou jsou to ty nevědomé myšlenky, ty, které tam probíhají, tak jako samozřejmě, jakoby já si nezasloužím štěstí, nebo prostě moje maminka vždycky nikdy mě neměla ráda, nebo tatínek mě nikdy nechtěl. Takový ty věty, které člověk tak jako si na ně zvykne, oni mu tam běhají v té hlavě a ten člověk si neuvědomuje, jaký typ magie používá vůči sobě a jakým způsobem velmi silně vytváří vlastně prostor svého života. A když člověk to dělá nevědomky, tak se mu stane, že se ocitne v prostoru, který se mu nelíbí. A pak to nechápe. Pak už vůbec nedovede pochopit, že to vytvořil on, když se mu to nelíbí. A pak hledá někoho, kdo to teda za něj vyřeší. Pomožte mi, prosím vás. No, to je ta záchrana, která nefunguje. Ale tohle, co říkáš, je u dětí úplně evidentní. Jo? Že třeba, když přijde někdo s nemocným dítětem, 5 lety, jako nedávno u mě byl jeden chlapec, s rakovinou, s nádorama v hlavě. Jo? A teď už si veselé běhá, veselý, prostě je zatím zdrav. Umyslně říkám zatím, protože to asi nesmí, ale proč to říkám, že je ohromná maminka s nasazením života vlastního, ne za něho žila, ale pro ně. To je velký rozdíl. Jo? A u dětí většinou, když se ptáte na ty děti, proč jsou nemocní takhle těžce, tak je nejdůležitější natočit se k té mamince zejména, ne ani tak tátovi, ale k mamince a pracovat s tou maminkou, protože nejvyšší léčivá síla pramení nejenom ze žen, ale z maminky obzvlášť. Jo? U takhle malých dětí. No a tam potom se daří.
včera říkal úžasnou věc Pierre, říkal na nějaký besedě, že jeho klientka mu říkala, můj manžel přišel s takovou moudrostí. Za problémy ve vztahu vždycky mohou dva. Žena a její matka. No, a to vypadá jako jednota ve dvou. Mnoho žen jsou jenom matky, že? Já tak jako vyzývám Radka, aby dal další písničku. Pochopil jsem. Teď bych hrozně rád dal něco o ženách, ale navážu na těsně předchozí. Jen pán Bůh ví. Ke konci ještě chvíli nejdu, zpívat je nutný stejně jako plán.
voláš. Ještě tu spoustu věcí nevím, ještě chci vědět, co jsem zač. Tak teda, než ten konec přijde, budem tu spolu chvíli řát, až to slunce ráno vyjde, o něco líp se budu znát. Za víru. Je-li vše jasné, tak nevím. Co je to ve mně za rozum? Jak nechápu, potom nevěřím. Jen pán buví a nepoví, ledo vybral se z konty. Jen pán buví, vybral se z konci. Krásně hovoříte o ženském principu. Proč je tak potřebný? To mě zajímalo, se otázku položil muž nebo žena. No, poněvadž bychom bez něho neexistovali, že jo? Takže, no... Ale bez mužského taky ne. No jo, ale my můžeme, víš, co jsem zjistil, my to můžeme jenom spustit, to je vše. Jinak to, co je v tom jádru, tak už je tam dávno hotový. Chlap akorát přijde téměř hotovýmu a užije si, jo? Takže to spustíme. Ale ten svět ženský, a spíš ženská vypadá jako pohlavně, jo? Já to spíš mám na mysli vidět jako způsob činnosti. A to je to ženství. Jo, ono se to tak jako zaměňuje, ženství a ženská, to je jasný, ale to ženství je pro mě hájemství neviditelná. To je dokonce smrt. My o smrti nevíme vůbec nic a tak se jí bojíme a bojujeme proti ní. Úplně stejně potom jednáme podvědomě se ženama jako chlapi v tomto mužském světě, jo? Takhle já se tam to dívám. No a rakovina je ženská, tudíž proti ní nebojuju a snažím se jí v rámci možností milovat, přijímat, použít a vyjádřit jí laskavou pozornost. Skutečně to dělám. No a ono to funguje hlavně, jo? Že to dělám prostě, protože se to vyplatí, ale prostě je to moudrý tohle, protože jakmile člověk přijme ten svůj protějšek, automaticky to oceluje. A zjistil jsem, že my chlapi, my toužíme být dokonalí, ale ženský zase vy to máte, že toužíte po té úplnosti, po té ocelenosti. A ono, když se to pak jako doplní v tomhle tom, tak může nastat opět ta rovnováha, to splynutí, že jo, těch dvou. A je to ta jednota ve dvou. Jo? A zdraví je jednota ve dvou, jo, pro mě. Možná by k tomu se dalo jenom přihodit takový ještě pohled, který zastává ta Anikde Suzne, nebo Suznej, ve své knižce Symbolismus lidského těla. A ona tam vlastně to vykládá zase ještě jinak. A ta to vykládá tak, že ten neprojevený princip je mužský. Je to ten takzvaný otec v alchymii. Otec. Nezjevený, neprojevený. Nevstoupí vlastně do... On nevstoupí do té hmoty. Naopak tam vyšle tu ženskou část. Nebo můžeme říkat Iš, ten muž, ten Iš. A on vyšle tu Išu. A ta Iša je veškerý projevený svět. V jejím pojetí je vlastně ženský princip všechno, co je projevený. To znamená, Iš zůstává schovaný, jakoby zatažený, za závěsem. Iša, to jsme my všichni, se realizuje. A já to jenom doplňuji, protože ona říká, ta Anik, že spojením muže a ženy ještě nemůže nastat jednota. Že muž se ženou, já teďka jako dělám názor, že jsme muž a žena, že muž se ženou teprve spolu se vztahují k tomu Išovi, k tomu otci, a teprve sňatkem s tím otcem, s tím spojením, vytvářejí tu jednotu. A ona to tam vysvětluje na tom alchymistickém principu, že celé lidstvo v alchymii je označováno jako nevěsta, nevěsta pro toho neprojeveného otce. Tak jsem to chtěl taky jenom všeličku zamotat. Ale tak to je, já jsem si knížce Život na život tehda tam napsal 1 + 1 = 1.
Jo, to je mi blížší, protože když se setkají ty dva, no tak z nich ve spojení může vzniknout umocněná jednička, jo, takhle, takže to no, protože... Děti zase píšou 1 plus 1 rovná se 3. Ale to je to tež, zase ten úhel pohledu, ale já spíš to ženství beru tak, protože jsem prostě chlap tady, jo. Takže se snažím ten protějšek si nějak tak srovnat a vím, že potom i u ty, co jsou zdraví ty lidi, tak najednou přestávají ne rozlišovat, ale přestávají neustále rozdělovat. Jo, rozdělovat na to ano, ne, rozdělovat na dobré, zlej, rozdělovat neustále, rozdělovat, zkrátka. Že když se to spojí, tyto dva, tak potom najednou se, bych řekl, že se člověk může stát zdrojem obojího, jo, takhle. Tak to mě vyhovuje, protože ta rakovina, jsem si povšiml, že ono je o rozdělenosti. To je rozdělená záležitost. Takže se snažím i při léčení, když to, jestli to tak můžu nazývat, když to léčba vlastně není, jo, tak se snažím spojit ty dvě rozdělené části, které spolu intimně bojují. Že největšího nepřítele máme my v sobě. Že jo? A jak když jsem chlap, no tak ten vnitřek vidím jako svůj protějšek, jako teda ten magnetismus, když jsem elektrický, jo, takhle se na to dívám, protože mi jeden pán furt říká, vy to rozdělujete na ty ženský a chlapy, a ono to tak až není, to tak zjemně jenom vypadá, ale ten vnitřní je ten elektromagnetismus, je vlastně to, co spolu komunikuje a uprostřed toho mezi elektřinou a magnetismem prostě jsme, to je ten život, jo, takže pro mě to neviditelné je život. To je mužského charakteru, to je fakt. Ale zase, ten život bez lásky je na hovno. A to je ženská láska, ne? No, tak je to... Život bez lásky asi by ani nemohlo existovat. No, takže pořád se to úhel pohledu. Když se dívám se zhora dolů, tak je první láska. Ale když se dívám ze spoda vzhůru, tak je první život. Otázka je, kdo jsem. No. A to je ta definice sama sebe. A jak se ti líbí ta myšlenka věka japonských inženýrů, že vytváří tu robotickou ženu? Kdy vlastně transplantovali hlavu? Kdy je možný, aby ty si jako partnerku domů prostě koupil tou robotku, že ona velmi dobře vyhovuje. A myslím, že ten tvůrce dokonce vyhlásil, že se podaří mu s ní mít dítě. Jo. Bych ho rád věděl. Zdraví. Já si myslím, že to je opravdu výborný směr, který... Na této planetě tedy jakoby někteří lidé skutečně už nevědí, co by jako vymýšleli, takže těším se na to, až třeba k Vánocům mi někdo daruje robotickou ženu a já ji budu seznamovat s manželkou, budu ji říkat, snad spolu budete vycházet. Ona je hodná. Myslím, že ji udělali s podobou herečky Hebernové, nebo tak nějak. Jo, takže dokonce každý může mít doma. Možná, že si budeme moci i zvolit ten obličej, kdo to bude a tak. Je to pěkná vize. No, kde se, pane Vladimíre, probudila vaše schopnost vidět duchovní souvislost? Aha, jenom opravdu jednotný souvislost. Kde, ne kdy, ale kde? Kde se, pane Vladimíre, probudila vaše schopnost vidět duchovní souvislost? No, je to, kdysi, když jsem byl v Egyptě, to bylo v roce 92, tak tam jsem zažil takovou vizi v Karnaku, v podzemí, v karnackém podzemí, no. A vzhledem k tomu, že jsem několik dnů předtím prohýřil, protože jsem žil tak jako s láskou k alkoholu, tak mě bylo hodně blbě a brzo ráno jsem se šel projít, ještě jsem kouřil, tak jsem si tak zapálil a zašel jsem do Karnaku z Luxoru, což je asi 3-4 kilometry vzdálený podél Nilu. To je jako název nějakých hotelů. Do Karnaku z Luxoru. to jsou... Já vím, to jsou, líbí se. No a tak jsem tam jako, ještě byla tma. A došel jsem, dýchal jsem úplně jak sentinel, protože mi opravdu nebylo dobře. A hlavně jsem se bál toho, že tak, jak mě bylo, tak mě, to jsem naposledy viděl jenom u mýho bratra, který se kdysi léčil na alkohol, protialkoholní léčivy u Apolináře a měl takový halucinace a prostě prožíval delirium tremens. A já jsem se vždycky obával, abych tohle z toho nezažil. No a teď se najednou to stalo, že jsem měl pocit, že jsem se dostal do podobného rozložení. Jo. A tak jsem říkal, že se půjdu projít a došel jsem do toho Karnaku, do těch ruin, kde stály dva strážci, ještě to nebylo otevřené vůbec, jo. Ten posvátný úkrsek to byl takový. A tam stály dva ty Arabové, tak jsem je podplatil, dostali bakšiš, to je tam zvykem normálně, ještě mě vzali zapalovač,
jak jsem kouřil, tak jsem měl ten benzíňák, jo, ten byl dobrý. Jsem mi nechtěl, ale oni ho stečili tam sobě do kapsy a pustili mi dovnitř. Vešel jsem do toho, do těch ruin, do těch rozvalin, sednul jsem si tam, že vydejchal ten stav, jak jsem byl. A naproti mě byl takový otvor, tak metr na metr asi to bylo. A já ještě, abyste rozuměli, já jsem měl dost velký klaustrofobický stavy předtím, takže já bych nikdy do takovýhle díry nevlez, nehledě na to, že mě tam ještě varovali, ať se do žádných rozvalin nepouštím, protože tam jsou hadi a štízy, já nevím, jaká havěť ještě tam mohla být. A mně najednou se stal takový ten stav, který se mi pak ještě několikrát opakoval později, že jsem byl jako, ne, odstul jsem se ve světle, který vypadal jako dým, nebo jako bílý světlo, takový, prostě se to třpitilo, tak noha přede mnou, noha za mnou. No a já jsem měl i pocit, že jsem nad sebou, že jsem i za sebou, že jsem před sebou, ale zároveň jsem byl ukotvený v sobě, jo. No a samozřejmě tohle mě nějak nepozbudilo, jo, protože jak, že se mi někdo na to ptal, říkal, no ale to si od té doby byl jako, si začal vidět. A já jsem akorát viděl, že jsem v prděli, jo, protože tohle z toho, jsem si říkal, tak si skutečně dopad na to dno a nikým jsem se s tím neklubil. No a vlez jsem tam do té jámy po schodech a ocitl jsem se v prostoru, který byl, já nevím, 20 metrů čtvereční, tak asi, a čistý, úplně čistý prostor z takových těch ohromných kvádrů kamenek, který se tam v Egyptě stavělo. A uprostřed té místnosti se zjevilo pět dam ženských, krásný žen, skutečně. A ta jedna předstoupila, která evidentně byla jako jejich nadřízená, přistoupila ke mně, ale skutečně fyzicky, abych to mohl nahmatat. Já jsem ji cítil, já jsem viděl, jak teplozní. Prostě byl jsem součástí toho, ale při tom, jak se mnou mluvila, tak vím, že to bylo zevnitř. To se dost špatně jako se mi to povídá. A jediný vlastně ten rozhovor se odehrával hlavně v tom, já to neumím to všechno zopakovat, ale v podstatě to bylo o tom, jestli si pamatuju, jestli si vzpomínám, jestli si vzpamatuju na ten způsob slibu, který jsem dal, až jsem se odsnul tady na tomto místě. A já samozřejmě mlčel, jsem neříkal vůbec nic, já jsem to jenom pozoroval. A ty čtyři vzdálené dámy, ty mě furt na mě pokřikovaly. A tak jako hamlivě, furt jako způsobem, jo, jsem nám to říkal, teď jako, takhle by bylo. No, a to mi rozčilovali, tohle. A potom, tak jsem se tak, ale nekomentoval jsem to, a potom ona se jako uklonila, položila mi takhle ruku na rameno, je zastavila ty dámy a řekla, nechte ho. Nechte ho, Vladimír, on ví, co dělá. A koukla se na mě a řekla, se nevidíme naposled, to je v pořádku, ale bylo by dobrý, aby si nezapomněl, co se tady děje, teď, jo. A já byl tak vykolejený z toho, že já na to ani nereagoval, já ani nechtěl. Já jsem v podstatě vnitřně toužil zmizet. Já jsem tam vůbec nechtěl být, protože jsem, to byla nehmatatelná situace, kterou jsem neovládal, rozumíš? To bylo dobrý, jo. A teď já byl takový rozjetej, takový pan chytrej, jo, který všechno má pod kontrolou, všechno zvládne, nic není problém. A teď jsem tam byl jak malý dítě. Opravdu. A i ta žena byla zvláštní, že já jsem se na ní díval, ona v sobě měla několik žen, jo, pocitově. Ona v sobě měla starou paní moudrou, ona v sobě měla malý dítě, ona byla mateřsky laděná, ona zároveň byla krásná a byla žena tak okolo 30 let, jí mohlo být. Jo. Vnímal jsem jí pak ještě několikrát, dneska vím s odstupem času, že to byla moje... To by bylo kolik? Mně bylo 29, no tak, 28, takže jí 29. Takže bylo jí těch 29. No. A dneska vím s odstupem času, taky teď o tom právě píšu knížku, kterou snad na jaře vydám, tak, že to bylo vize, to je vize mojí duše. Každý máme tu lestu, každý vidíme svět skrze svoji duši. Když se to vlastně zjevila, jako tak, já jsem si akorát nevěděl rady, co to je ty další čtyři dámy. A zjistil jsem až dneska, jako před rokem, mě to došlo, že to nejenom, že jsem narazil na podobné ženy v životě, ale na podobné situace, které se odehrávaly v tom duchu takového toho odmítnutí duše. Dokonce i to, že jsem přišel o nohy, bylo, že jsem svým způsobem odmítal vlastní duši a tak žena, s kterou jsem žil v Kostelci na Černým Lesi, to byl takový černý období kostelecký, tak mě o ty nohy připravila velmi ráda. Tak jako o tom, ne, že bych si z toho dělal až tak legraci, ale nevyčítám, to jsou horší věci, jo. Ale pořád si za to člověk nějakým způsobem může sám. A tohle z toho zjevení, ta vize, kterou jsem měl, tak mě ne
a svým tělem bych začal léčit, to vůbec ne. Já jsem se to koukal ututlat a nikomu jsem se tím nechlubil, protože nebylo čím prakticky. Tomu léčení jsem se potom dostal asi až za 2 nebo 3 roky, že? Jak jsi se bavil s paní Poláčkovou, která se přijela rozloučit s mojí, no, počkej, mojí ženou, manželkou. No právě ono to, když to je na vyprávění strašně moho. To byla tchýně. Já tehdy, když jsem byl v Egyptě, tak jsem se vrátil do Prahy a přesně v ten okamžik jsem se seznámil s mojí nastávající manželkou. A tam měla maminku, s kterou nemluvila. A po 2 letech, či po kolika to bylo, se její maminka přijela s ní rozloučit a s 2 dětmi, se 2 vnoučatama, protože měla 2 děti, které jsem si osvojil, jo. A ona se přijela s ní rozloučit, protože umírá. Jo, měla Hodgkinu ten lymfom a ta rakovina jí rozežila úplně i horní patro, takže otevřela ústa, neviděli jste jí do očí, jo, to bylo hrozně. No a řekli jí, že prostě má pár měsíců života před sebou a přijela se rozloučit a mě poznala. Tak jsme si podali, seznámili jsme se, podali jsme si ruce a v tu chvíli se přihodil ten stav znovu, kdy jsem znovu vlastně komunikoval s touto dámou z Karnaku. Mezitím žádná vzpomínka, mezitím nic? Ne, ne, vůbec. No, ono toho ještě bylo docela hodně, to já píšu teď v knize, protože jsem zažil mezi tím takový zážitek, s kterým jsem se nikdy nikomu moc nepochlubil, jo. Takže já v téhle knize, co píšu, tam o sobě píšu věci, že zírám dokonce, ale ne, abych se exhiboval, ale proto, aby bylo patrný, že i blbec se může dostat k něčemu takovému, aby mohl prospět druhým, jo. Tak. Takže doporučuješ teda, aby člověk uviděl ty souvislosti hodně alkohol a kouřit, vířit, nespat. No, pomalu se zabíjet, doporučuju. Tak je to ta cesta, že jo? Člověk pak miluje smrt. Toho. Tak, je to ta cesta, která... Má k tomu někdo otázku? Nebo jestli jste mezi tím už něco napsali na papíry? Máte něco? Nebo košík někdo sebral, odešel? Nebo někdo donese v košíku jablka? Nějaké úplně jiné překvapení. Ty jsi někdy měl nějaké vidění, Radku? Vidění, ale pouze po marihuaně. Což bych neměl, marihuana by neměla vyvolávat, ale já jsem jaksi citlivělý na všechno. Například i na studenou vodu. Pravidelně by tady můj přítomný syn mohl potvrdit, že pravidelně vyvolávám pozornost plavčíků, když mám blést do vyhřívaného bazénu. To trvá velice dlouho. A všechno vnímám, včetně nějakých pocitů, prostě jakoby nějak zesílené. A měl jsi nějakou takovou vidinu, o které by stálo za to se zmínit? Nemám co vyprávět zajímavého. Byly to prostě, viděl jsem třeba lodě. Který... Lodě? Ale věděl jsem u toho, že je to vidina, čili to nebyla halucinace. Ne, ne, když to jsem ne, chtěl, ne. Tak... Co to bylo za lodě? Okamžitě malíř ožil, že? Ve Vladimírovi se probudil malíř a už to jako vidí. Byly to lodě nějaké třeba plachetnice nebo... Aurora. Já bych měl jiný nápad. Mm-hmm. Já jsem si sice nepřipravil, ale mám písničku, která se jmenuje Vidiny. No tak! Ty říkám, že máš nějakou vidinu. Tady najdu. Bude teda v jiném. V jiném adresáři. Ono to je těžko tady vám vysvětlovat, že Radek před pár lety si myslel, že nemůže vystupovat před lidmi, že to nikoho nezajímá, že jako nedokáže hrát před více než 2 lidmi nebo 1, nebo vůbec před nějakým člověkem. Tak on takhle dneska, občas takhle s náma jede. Jedeme, bereme Radka sebou, protože máme rádi jeho písničky. A on takhle vždycky zázračně najde vhodnou píseň k tomu, o čem se povídá. Byly časy, kdy měl takový svazek papírů, který přehazoval, teďka polepšil, má nějakou dotykovou věc a už je ztracen. Jak dovolíme technice, aby příliš nám pomáhala, a jakmile přístroj je příliš chytrý, tak my hloupneme. Takže máš vidinu? Vlastně jo.
Možná je to i něčím zajímavý, tady si ti nemůžu nikomu vyprávět, co jsem viděl. Ale bylo to v době, já dneska, když mám být nemocný, tak to probíhá zásadně bez teploty, což není dobře. To právě s tou teplotou to proběhne rychle, je to jakoby třeba drsnější, nebo prostě to v ten moment pryč. A jako co nemocný bez teploty? Taková ta běžná chřipka nebo to něco. To není chřipka bez teploty, ne, to není běžná. Mě se táhne bez teploty třeba měsíc. Bez teploty měsíc chřipka. No. Mm-hmm. Třeba spolupracovníci. Máš strach z teploty, nebo co se děje? Ne, no, možná se to takhle dá říct. Dneska už jako mám problém přijmout zhoršený podmínek, studenou vodu, ale jako dítě jsem přijímal nemoci nějak snadnějc, tak se to i říká, že děti to snadnějc prožijou, protože tomu nekladou odpor. Přijímají to, co přichází. No a protože tohle bylo ještě v době, kdy jsem zřejmě nekladl odpor a já jsem měl teda horečku vysokou a měl jsem krásný vize, mně se to líbilo. Vysoká teplota tam přináší nádherný. Rodiče kolem mě lítali jako co si říkali, jo, jako, tak to je fakt moc. A já jsem byl jako v pohodě, co mně se to líbilo. To měli dobrý rodiče, že já... můj syn, představ si, když dostal vysoké teploty, tak náš hodný syn se stal naprosto rázným chlapíkem. A on mu bylo, já nevím kolik, 8-9 let, měl nějaký 41 teplotu a najednou začal. Mami, pojď sem, okamžitě mi to přines. A ona běhala, že jo, měl tu vysokou teplotu. Co potřebuješ, tady to máš? Nech to, podej to. Ale měl to jenom, když měl tu zvýšenou teplotu, tak se stal jiným člověkem. Takže teplota hraje velkou roli, tedy v tom, jak se člověk projevuje. To vznikly antibiotika. Ano. Bylo to změněné vědomí, ty obrazy z tehdejší doby si přesně nepamatuju. Ale v tom změněném vědomí jsem tenkrát pochopil, že mám hroznou chuť něco tvořit. Mm-hmm. Kolik mi už bylo, vám přesně neřeknu. Něco kolem 15, možná mín. A začal jsem psát teda tenkrát na prostý slátaniny, ale strašně mě to začalo bavit, si něco sám vymýšlet. Tak tím se člověk píše pořád slátaniny, ale vždycky v tom danou chvíli to neví. On to vždycky ví až potom. Za 5, za 10 let. To byly slátaniny, teda. Nebo když ti to někdo řekne. No a to stejně nechápeš. To uvidíš až ty po těch letech, si řekneš, teda to byly slátaniny, to je neuvěřitelné. Ale vždycky to jsem chvíli, je člověk nadšený, takže dej teďka nějakou slátaninu. Vidiny. Prakticky je to moje nejstarší asi věc dochovaná. Thank you.
Výborní jsou tady tazatelé. Já mám úplně radost z těch otázek. Některé jsou netradiční. To vždycky člověka potěší, když přijdou otázky, které nejsou takové tuctové. A já vám takovou... Úplně ti zářejí oči. Hele, dívej, já takhle položíme takhle pár otázek. Tohle ta první, na tu se dá odpovědět rychle. Přeji vám hezký večer. Kolik vám je let? Dohromady. Každý řekneme, vidíte, to jedno. Je taky jedno. Můžeme lhát, že to fuk. 40 až 55. Já jsem tady za padesátníky. No. Já jsem nejstarší, no. Mě je 57. Ale když jsem se zeptal v Batatu Grande v Peru, stromu, který se jmenuje Arbor Milenario, tisíciletý strom, prastarý. Já jsem před ním stanul s tím úžasem a s takovým jako s úctou té bytosti a zeptal jsem se ho, kolik je ti let? A on mi odpověděl, v tomto vesmíru jsme všichni stejně staří. Počkej, že vezmu takový ty sedou rychlejc. Třeba, Jardo, máš mě rád? Ilono, miluju tě. Už jsem ti to říkal. A co se furt na to ptáš dokola? Pak je tady, vyčkej. To je taky dobrý. Neměl byste nějaký tip pro člověka, který má pocit, že si moc nerozumí? Já mám pro vás tip. Je to vtip od Pavla Kantorka. Pavel Kantorek, dnes už neboštík, maloval krásné vtipy o kočkách, o myších, taková podobenství a taky měl i vtipy o lidech. A on má takový vtip, jak sedí takhle dva pánové na lavičce spolu a jeden říká, já bych se tak šel projít do lesa, ale nechce se mi. Takže pokud si moc nerozumíte, tak by bylo pro ostatní ohromným přínosem, kdybyste o tom vašem stavu začal kreslit kreslené vtipy. O těch dvou, co si nerozumí, nebo kolik vás, já nevím, kolik tam máte těch, který si nerozumí, ale rozhodně, jako když někdo si tam s někým nerozumí, už musí být vážen. Takže malujte o tom vtipy. To je můj tip. Máš nějaký tip pro člověka, který má pocit, že si moc nerozumí? No já hlavně bych přemýšlel, proč je nutný si rozumět. No. A nebo možná bude takový tip, vyslovujte zřetelně. No. Poslouchejte se. Máš nějaký tip, totiž to Radek možná je nejdál z nás to v poznání člověka, který má pocit, že si nerozumí, protože on jako autista, že jo, asi často prošel takovýmhle pocitem, ne? Dost výrazně, akorát, že to není tak, že bych třeba měl pocit, že já třeba nerozumím světu, svému životu, já mám pocit, že to svět nerozumí mě, já jsem se sebou v pohodě, jako, že ten autismus, nebo to, co to všechno zastupuje ve všech těch projevech, co to asi je, tak mně to připadá, že já to mám dobře, ale práce mě vyhazujou, partnerky se mnou končí, tak asi tam něco, jako... Z toho mě vyplyne takový poznání, že když člověku přijde diagnoza, mně teda přišla těsně před těma 50 rokama. Ne, že tak přišla před 50 rokama, ale před dosažením 50. roku věku. No. Takže... Člověk, že jsem tak autisticky zareagoval. Někomu se, ano, někomu třeba jsou takový příklady, když to chlapeček ví, rodiče to řeší už od malička, že jo, a on potom třeba už je mu 9, už je větší, no já jsem autista, já nemusím. Tak já si myslím, že bez ohledu na diagnozy napříč spektrem, si tady rozlídnu, máme stejně za sebe zodpovědnost a za svůj nějaký rozvoj, a že ta diagnoza mě nezachraňuje před životem nějak
musím se sebou něco dělat, jo, ale to jsem trošku vlastně utek, ne, od typu na, jak si rozumět. Já jsem chtěl kdysi rozumět tomu, myslím, že je to to samý, totiž chtěl jsem hrozně rozumět tomu, slyšel jsem ze všech stran, měj se rád, mně to znělo jako fráze, ptal jsem se, jak jako, mám si koupit zmrzlinu? Nebo... Promiň, já rovnou to proložím další otázkou, jo, jenom protože právě na ní odpovídáš, abys to věděl, a je to otázka, jak se naučit milovat sebe sama? Mm-hmm. Takže teďka zrovna odpovídá Radek. Hledal jsem, protože jsem to slyšel od Louise Hay a tamhle na YouTube je strašná spousta takových poradců, ano. Knihy, všechno možný. A někdo mi řekl, jak jako, měj se rád, já zrovna, jak jako, tak jsem šel do extrému. A pomiloval jsi se sebou. Pomiloval jsem se se sebou. Za poslední peníze jsem nerozuměl tomu. Za poslední peníze jsem koupil ty nejdražší krémy, namatoval jsem se, koupil jsem si tyčinky, pěnu dokoupil a prostě udělal jsem si luxus. Ono se tam opravdu něco pohnulo, ale zpětně to definuje jako, že jsem mít rád své vnitřní dítě. To je podle mě mít se rád. Věnovat pozornost svému vnitřnímu dítěti, které se zlobí a naštvané v situaci, kdy byste teďka se nechtěli rozčilovat, protože byste se schodili, ztratnili, ale to vnitřní dítě tam zrovna zuří a když ho potlačíte, tak se nemáte rádi. Když mu věnujete pozornost, tak věnujete sobě pozornost. To je podle mě mít se rád a takhle si člověk začne nějak asi rozumět. A nerozumí-li si, tak možná bych řekl ze své zkušenosti, že nemá dobrý kontakt s vnitřním dítětem. Hej. To je jedna z věcí. A pak existuje taky pěkná, o které myslím, taky píše Redfield, mám takový pocit v celestinském proroctví. On tam moc hezky říká, že každý z nás má ty dva rodiče proto, aby každý z rodičů nám poskytl nějakou vizi světa. A samozřejmě komplikované je to, když jsou ti rodiče hodně si podobní oba v těch názorech, tak my jako dítě jsme trošku hodně zmasírovaný takovým tím jedním jako tlakem. Výhodnější je, když rodiče jsou hodně odlišní, táta s mámou, protože poskytují dítěti dva úplně odlišné přístupy. A ten Redfield říká, je ale potřeba z těchto dvou přístupů vytvořit syntézu. Úkolem nás jako dospělých bytostí je pochopit, co nás učil tatínek, co nás učila maminka, ale pak vytvořit syntézu, spojit to. Když to nespojíme totiž, tak oni se v nás pořád jakoby hádají, tatínek s maminkou. A pak se může stát, že si nerozumíme, protože nechápeme, že to nemluvím já, ale tatínek chvilku maminka. Ono to vypadá, že jako já se sám se sebou dohaduju, ale když se stane, že vědomě prozkoumám zázemí těch dvou diskutujících názorů, tak často tam můžu najít dvě nějaké autority z dětství třeba, kterých jsem si vážil, a najednou oni se dohadujou. On tam říká jednoduchý příklad, že třeba tatínek je takový dobrodruh, divoký do všeho jde, a maminka je taková bojácnější, že jo. No a pak se nám stane, že když nám někdo dá, před nás postaví takovou výzvu, nějakou silnější, tak ten tatínek v nás, ten by do toho šel. Ale maminka okamžitě řekne, no ne, to jako by se mohlo něco stát. A teď nastane ta chvíle, že když my nepochopíme, že tam debatuje tatínek s maminkou, tak nabídeme dojmu, že si nerozumíme a může nás to uvést do zmatku. V momentě, kdy začneme ty hlasy jednotlivý identifikovat a rozumíme tomu, kdo to tam jako vlastně mluví, kdo s kým si nerozumí, no tak můžeme zjistit, že my jsme svědkem, tichým svědkem dialogu vlastně jakoby jiných bytostí, které vstoupily do našeho myšlenkového pole, tak jak v tom dětství se to stalo, že naše myšlenkové pole ovládali dospělí, vstoupili tam. No a takže ta jedna z těch věcí je taky zjistit vlastně, kdo to mluví, kdo s kým si nerozumí, kdo to je z těch bytostí, kterým jsme dovolili, abychom jim věřili a aby nám předali svoje názory. Tak to je taky jedna z možností. A to je moc hezký s tím vnitřním dítětem. No tohle, to, co jsi říkal, ta třeba nadměrná ochrana maminky, jo, může způsobit potom, že třeba pracuju s lidma, co mají... Odpovídáš na otázku, promiň. No. Co dělají maminky špatně, když jejich dítě onemocní? Prosím konkrétně, děkuji.
A teď jsem začal. Nadměrná ochrana. No, nadměrná ochrana, nadměrná péče, nadměrná láska. A tak, což je v pořádku, ale pokud tam není přesně teď, jak říkal Jarda, zároveň ten mužský aspekt, to znamená ten veřejný, ten potvrzený, ten zrealizovaný, ten hravý, tak se může stát, že někdo doroste, třeba do člověka, který je velmi úspěšný, ale v podstatě se mu rozsype krev. S leukemií tam je to 90% úplně nadměrná ochrana sama sebe, nadměrná ochrana vlastně neustále v tom, že musím vysvětlovat svůj postoj, musím neustále někomu objasňovat, kde jsem byl před 2 hodinama a tak. A tyhle ty lidi to mají, samozřejmě ta dispozice tam je a přesně jak jsi říkal, je to kolikrát jenom sevzatý obraz nedohodnutých rodičů třeba. Ono toho může být samozřejmě víc. A tady konkrétně, co dělají maminky špatně, tak konkrétně teda, jako když už, tak špatně, jestli něco existuje, tak je to dluh lásky na sobě. U žen je to dokonalost, úplně sama. Jak věnovat lásku něhu a péči všem ostatním, ale sebe dát až opravdu na druhý místo, a to jsem slušný ještě na druhém místě, tak to je špatně. Jestli se to dá tak nazvat, protože svým způsobem ta láska, ona je sobecký akt ve jménu dání, jo? Dávání. To znamená, že musím sebe přeci mít rád, abych se o to potom mohl rozdělit. No a když tohle, když sebe člověk nepřijímá, ale nemyslím nepřijímat se jako neustále říkám miluju se, to ani ne, ale vymyslel jsem si takovej, nebo... No to je takový spíš divný. Vytvořil jsem si takovej ten, že přeci i zasvěcení, osvícení, to není nějaká univerzita vysoká. To je přeci to, že stoupíme do lásky. Jakmile vstupuju do lásky, tak svým způsobem mě výsledek nezajímá. Nejsem zacílený na nic, ale prožívám to. A vtip je v tom, že ten cíl si pak vybere mě. A pak, když stojím v lásce, tak láska je podle mýho názoru, nejenom podle mýho, je nejvyšším světlem. Takže zasvěcený jsem tehdy, pokud jsem rozhodnutý stát v lásce. A úmyslně říkám rozhodnutí. Ne nějaký rozumový rozhodnutí, ale prostě jen tak, bez důvodu. Jo, a můžeme se jí radovat, můžeme být šťastný, můžeme se těšit, můžeme se radovat z tohoto okamžiku, teď jako to děláme přeci ty Čechy, nebo ne? Tak? A to je to, a stojíme teda v tom světle a jsme zasvěceni. To vůbec není o tom, že se něco naučíme a na dosmrti budeme zasvěcení. Jo? Takže i ta láska, jestli někdo dělá něco špatně z maminek, tak je tam nedostatečný věnování pozornosti sama sobě. Zdá se, že jsi odpověděl na několik otázek. Odpověděl jsi na otázku, dobrý večer, máte prosím radu, jak pracovat se strachem, například o své blízké, jak ho odbourat nebo se s ním vyrovnat, děkuji. No v podstatě tohle je otázka na to, jak se snažím pracovat s lidma, co mají rakovinu. Milovat jenom krásné věci, tak to umíme každý. Tak jsme každý nastavený celkem přirozeně. Ale milovat to, kde právě láska není, to je to královské umění. A tam patří samozřejmě strach. Takže buď to máme lásku, nebo strach. A pokud nám strach vyhovuje, znám takový lidi, no tak je to v pořádku. Ale ideální je právě, abychom byli zdraví a vrátili se do zdraví, tak samozřejmě musím věnovat pozornost laskavou strachu. Tím se to takhle spojí a svým způsobem se pak stává žel tím středem, že si můžeš s tím strachem, s tou láskou hrát. Takže pak je člověk takový tý rovnováze zdraví hlavně. Ale. Protože zdraví, co je to? Taky definujeme si, co je to zdraví. To, že nebude mít nemoc, a nebo to, že vím, kým jsem, či nemocí. Co to je? To je rozdíl přeci. Zdá se, že jsi odpověděl také na otázku. Jaký je podle vás smysl života a co je pro vás štěstí? Smysl života podle mě neexistuje. Smysl života je ten duch pro mě, protože si neustále hledám jiný výraz pro slovo duch, jo, protože někomu řeknete duch a kouká vám vás jak tydy, protože si po tím vůbec neumí nic představit. Jo. A pro mě je to cit, pro mě je to výraz, pro mě je to rozhodnutí, je to energie, je to radostný čin, ale zároveň je to smysl. Proto vlastně duch dělá člověka člověkem, protože člověk má to právo dávat věcem smysl. Nějaký. Jako třeba se nám to podaří dneska, třeba ne, někomu jo, někomu ne. To je jedno, ale ten smysl.
ale život sám o sobě smysl nemá. Zrovna tak jako život sám o sobě nepřemýšlí. Život jenom je. Ale teď smysl tomu dáváme my. Zdá se, že si odpověděli na otázku. Občas cítím, že i když mám v životě vše, cítím se sám a bez radosti. Jak vy jste našli smysl života a začali se? Opět radovat. Já jsem se teda nikdy radovat nepřestal, akorát jsem se radoval době, takže to bylo zdravotně nebezpečné. Nebezpečná radost. Myslím si, že dokud cítíte, že máte v životě vše, tak ještě stále vytváříte rozdíl mezi sebou, životem a vším. A proto se nemůžete cítit úplně v pohodě. Dokud už to nebudete ani vy, ani život, ani vše, mezi tím nebude žádný rozdíl, tak pak je to ono. Nelze to mít. Nelze mít vše. Chceme-li to mít, to vše, tak už to ztrácíme. Lao Tse tomu říkal, co umíš, neumíš. No a ještě k tomu dodám, že ten Lao Tse, to se mi líbilo, že řekl, najdi svůj střed a najdi zdraví. To je to s tím. Myslel střed. Ne střed. A ještě si neodpověděl na otázku, co vypovídá, myslím vždycky ty ta slova, co vypovídá obezita o člověku a jak se jí zbavit. Děkuji. No, to je ale u každého samozřejmě, každý jsme originál. Nicméně se domnívám, že když se narodíme, tak to mimino, když se narodí, tak první, co dělá, tak jde k prsu, jí z ňader, že přeci neproudí jenom mlíko, ale tam proudí i záplava citu, něhy, světla. Tudíž vlastně známe. Láska, všichni to známe a pokračujeme v tom. No jistě. A proto ta láska souvisí s potravou, když to říkal na začátku, že? Bežer to. A někdo, když nemá lásku, tak samozřejmě tu lásku pak věnuje jídlu. Tak jí věnuje mlasku. Mlasku. Nemá lásku, věnuje se mlasku. Mlasku. A je ze mě mamlasek. Laskavý. Obezita vypovídá o tom, že člověk je trochu mamlas. No. Na vlastní. No a je to nerovnováha, že jo, samozřejmě. Co je to? Nerovnováha. Jo, tak ne. Ten mamlas většinou, když je laskavý, na vlas jsou stejný všechny, tak vlastně oni berou. Většinou, když máte pocit, že nejste milovány nebo přijímány, protože jde o dámu, předpokládám, tak vlastně ta dotyčná potřebuje to mít. To je to, jak jsem před chvilkou říkal tady Jarda. Mít a tak má potřebu místo lásky. Takže potřebuje někde tu lásku si dodat. To tělo poslechne na slovo a ukládá si to, co nepotřebuje. A pak je tady poslední otázka. Pane Dušku, dobrý večer. Je tu tma, ale budu se snažit. Jakože asi se mu špatně píše, jsem pochopil. Mluvíte často o indiánských a jiných bozích. Co váš vztah k Bohu? Věříte v něj? Po případě komunikujete s ním? Děkuji. Zrovna včera jsem viděl ten film PK je název. Je to film o mimozemšťanovi, který ztroskotá na planetě Zemi, protože přistane. Já jsem byl úplně nadšený z toho filmu. Už první, co mě nadchlo, bylo, že ta loď kosmická přistává v podobě mraku. Protože já pořád říkám, že mraky jsou kosmické lodě, že my je pořád hledáme a že vidíte mrak, který jede úplně jinak než všechny ostatní, že se díváte na nebe, tam všechny mraky jedou takhle, jede takhle tam. To jsou oni. Takže tam v tom filmu to je přímo takhle udělaný, jak ten mrak tak jako tak postupně se stupuje k zemi, teď se v něm objeví už ta jako loď kosmická, přistane, z ní vystoupí nahatý člověk, má jenom takhle na prsou takový
jako náhrdelník s takým zeleným kamenem, který tak jako blejská. On ten kámen takhle pohladí a ta loď zase odletí. Je to takový jeho jako komunikátor s tou lodí. No a je to v Indii, se to odehrává, je to indický film. A hned ho tam žebrák okrade, že jo, hned mu to ukradne, nějaký tam potulnej. A on je, teď je bez toho, je ztracený, chvilku za ním běží, ale on mu naskočí na projíždějící vlak, tak mu ujede vlakem. A zoufalý mimozemšťan neumí řeč, vždyckou je nahej, neví, co by dělal. A teď se postupně snaží tady nějak zorientovat na té zemi. A on je schopen telepaticky komunikovat, vždycky, když se s někým drží za ruce. Když někoho chytne za ruce, tak je schopen získat informace. No a stane se mu prostě, nebudu vám tady vyprávět celý děj, ale stane se tam ta situace, že jakýsi člověk se mu chce za něco odvděčit nebo chce mu udělat radost, tak ho vezme do veřejného domu, k nějaké prostitutce, no a on zase jí překvapí tím, že jí drží za ruce 6 hodin, že jo. A díky tomu se naučí lidskou řeč, naučí se mluvit, on to z ní jako stáhne, 6 hodin to stahuje, naučí se. Takže potom už umí mluvit, on pak na ní promluví, ona je překvapená, že jo. A on začne vysvětlovat, že prostě mu chybí nějaká věc, kterou mu někdo ukradl. On neřekne, že je mimozemšťan. On tam v tom filmu říká, to jsem nikomu neřekl, protože to by mě rozřezali v laboratoři a zkoumali by mě, to já tady nikomu říkat nebudu. A jenom říká, že mu někdo ukradl nějakou věc a že ji potřebuje zpátky, že bez té věci je nešťastný. A všichni mu říkají, tak tobě pomůže jedině Bůh. To prostě, tady ti pomůže Bůh. A on, protože vůbec nechápe to naše názvosloví a co to je, tak říká Bůh a Bůh je kde? Kde ho najdu? Kde najdu toho Boha? A oni říkají, tamhle v tom chrámu, tam je Bůh a tam je nějaký hinduistický chrám veliký, kup mu nějaké dobré dobroty, obětiny a nějaký dobrůdky a dones je tam tomu Bohu a on ti pomůže. A on nakoupí nějaký dobrodky, nějak to tam získá a teď jde v té obrovské frontě a říká, bylo nás tam hodně, co chtěli dát Bohu ty dobroty a nakonec na mě teda přišla řada a on přijde takhle až k tomu jako oltáři a řekne, Bože, ještě mu tam dá těch 200 nějakých rupí, tam hodí do nějaký pokladny, Bože, prosím tě, vrať mi můj ovladač. A takhle zavře oči a nastaví ruce. A oni mu do té nastavené ruky prdnou misku s jídlem. A dostane to jídlo, on na to kouká a říká, ne Bože, to je omyl, ty jsi se spletl, to patří někomu jinému, já potřebuji ovladač. A oni, dělejte, postupujte. A on, Bůh se spletl, dal mi, já potřebuji ovladač, ale on mi dal jídlo, to patří někomu jinému. Oni, jděte, vypadněte. A tak on tak jako ho vystrkají z toho chrámu a on tam stojí, říká, ten Bůh to poplet úplně. Já jsem chtěl ovladač. A oni mu říkají, tak jdi do kostela, tak to asi, ty asi patříš do kostela. A tam se rozjede už tak opravdu, tam moc se dostává už záchvaty smíchu. Protože on vleze do toho křesťanského kostela a nese ty hinduistické obětiny. A teď úplně vážně, s plnou závažností, s tou úctou k tomu Bohu, tam nese ty obětiny, ty dobroty pro toho Boha, který tam na tom kříži visí teda. A okolo zpívají všichni ty křesťané nějakou mši tam nábožně a on mezi nimi kráčí s tou voňavou tyčinkou. A oni ho vyhodí z toho kostela, že jo. A vyhodí ho ven a říkají mu, hele, a nech toho, a nedej si legraci. Bůh tě vidí, Bůh je všude. A on, je tady, je tu, kde je? Potřebuji s ním mluvit, já s ním potřebuji mluvit. A oni ho zase pošlou někam do mešity, že jako trošku mimo. A on tam kouká, že při tím mši tam popíje něco. A říká, co to pijete? No to je víno. A on říká, tak já koupím Bohu víno, on bude mít radost. A teď do té muslimské mešity nese to víno, že? Takže, no tak tím tak nějak ten film naznačuje asi můj postoj. Ten film je nádherný. Je překrásný ten film. Pusťte si to, je to na internetu, jmenuje se to PK, najdete to s českými titulky. Mimozemšťan hledá Boha skrze jednotlivá náboženství a zjistí, že tam žádný není. Že jsou tam jenom převleky, znaky, oblečení, příslušnosti k nějakým sektám, myšlenkovým směrům, které ve skutečnosti lidi jenom rozdělují. Nemohou být s Bohem nic společného. Jestliže jakýkoliv myšlenkový systém rozděluje lidi, jedny a druhé, tak to nemůže být Bůh. Původní označení pro Boha, které se používalo, bylo slovo Al-El, Allah, Elah. To slovo znamená jediný. Jediný. Dokonce se to otiskuje do slov třeba anglických a německých Alone a Allein. Německé slovo Allein znamená Al-Ein, všejediný. Ne sám, ale všejediný, sám v sobě spočívající. Al-Ein, All One.
alone, all one, vše jediný. To je to původní. Tam není, kdo by v co věřil. Není, kdo by věřil v koho. Není tam předmět, subjekt, objekt. Je to to. Je to to, co je. A to je ono. A samo sebe to poznává, samo sebe se sebou hraje, samo sebe, samo v sobě si povídá. Není, kdo by v koho věřil. Není tam žádný důvod v něco věřit. A jakmile nastane důvod něco věřit, tak je někde chyba. Tak se jedná o omyl. Jedná se prostě o magii. Jedná se o manipulaci. Jedná se o hypnózu. To je můj postoj. A takový je postoj toho PK. Oni mu říkají PK, protože PK znamená opilý. A on jak všude dělá ty nesmysly, tak oni mu říkají, ty musíš být PK. Jako. To není možný, jako ty jsi PK. A oni myslí, to možná potom přijde jako svoje jméno PK, tak se říká PK. A tady ten PK tam usvědčí v tom filmu nádherným způsobem ze lži jednoho ohromného náboženského vůdce indického, který ovládá spousty lidí, tisíce lidí. Všem těm lidem radí. Dělá taková velká sezení, kde hovoří s Bohem. Tam se vždycky přihlásí nějaký člověk a řekne, prosím tě, Tamaši, moje žena je v kómatu 6 let, co mám dělat? A on mu řekne, moment, počkej, promluvím s Bohem. Ano, děkuji. Víš, kde je Paktandu? Nevím, kde to je. Tak tam musíš jet vlakem. Až tam dojedeš vlakem, potom pojedeš autobusem do Prašmardy. Až dojedeš do Prašmardy, půjdeš 4 dny pěšky do chrámu v Patanda a tam vykonáš obětiny. A v tu chvíli ten PK, který tam sedí v hledišti, zavolá špatné číslo. A ten vůdce říká, prosím, váš Bůh má špatné číslo, voláte na špatné číslo, to není správný Bůh. A on říká, pardon, já nerozumím. A on říká, ten muž vám říká, že má doma nemocnou ženu a vy ho posíláte 4000 km pryč. Jedná se o omyl. Váš Bůh je pomatený. Radí nesmysl. Máte špatné číslo, musíte volat na správné číslo. A takhle tam vždycky jako rozmetává ty představy těch různých vůdců. A až dokonce tohohle toho šéfa usvědčí v takové televizní debatě ze lži. Nádherným způsobem. V tom filmu se odehraje věc, která možná... Já jsem to dneska vyprávěl svému tátovi. A můj táta, o kterém jsem vždycky věděl, že je mimořádně nadaný a... Tak on se rozplakal v tom momentě, který vám řekl teď. Tam je scéna, kdy... V tom ději se odehraje to, že dívka hinduistická se zamiluje do muslima. Možná, že to patří k dnešní době, možná je to zajímavé téma. Ona se zamiluje do muslima a to rozčílí jejího tatínka. A její tatínek je člen té církve tohohle toho Tamaši, nebo jak se jmenuje. A je proti tomu, proti té lásce s tím muslimem. A žádá toho svého vůdce, toho šéfa, toho náboženského kontaktéra Boha, toho, který furt s tím Bohem povídá, aby tu dceru přesvědčil, že to je chyba, ten muslim. A ona opravdu s ním mluví a on jí řekne, Jagu, holka se jmenuje Jagu, Jagu, děláš velkou chybu. Nežij s muslimem. Vždycky tě podvede. Jsou prolhaní. On si tě nevezme. Nebude si tě chtít vzít. Uvidíš? Tak jí to řekne. A ona, když se potká s tím Safrazem, nebo jak se jmenuje ten její kluk, tak mu říká, miluješ mě, Safrazi? A on řekne, ano. A řekne, a vezmeš si mě teda? A on řekne, jako kdy? A ona, zítra. A on řekne, dobře, tak zítra. A mají sraz v nějakým kostele a tam, ona tam přijde, jako nevěsta oblečená, tam už je nějaká jiná nevěsta, tam s nějakou takovou kočkou v košíčku, tak nějak tam jako čeká. Týhle tý řekne, prosím vás, můžete mi na chvilku podržet tu kočku, tak ona tam podrží kočku, ta tam něco povídá s nějakým kostelníkem, něco tam jako rozprávěj. A najednou přijde takový nějaký kluk a říká, to je pro vás. A podá jí dopis a tam je napsáno, velice se ti omlouvám, má lásko, ale naše rody jsou úplně odlišné, naše náboženství jsou neslučitelná a nedělalo by to žádnou dobrotu, kdybychom spolu žili. A ona se rozbrečí a odejde z toho kostela.
Tím ta láska skončí a potvrdí se slova tohohle náboženského vůdce. Pak probíhá film, ten děj, a oni se ocitnou v té televizní debatě. Ve sporu, kde se jako dohadují, kdo má pravdu. A ten náboženský vůdce řekne: Jagu, řekni, jak to bylo se Safrazem. Bylo to tak, že jsem ti řekl, že tě zradí? A že si tě nevezme? A že potom nepřišel na svatbu? Bylo to tak? A ona tam brečí, že jo, a říká, jako, je to tak. A v tu chvíli ten PK řekne: Jak seš si jistá, že dopis byl určen pro tebe? A ona tak kouká a on řekne: Nebyla v kostele ještě jiná nevěsta? A ona řekne: Byla. Kdo ti předal dopis? Předal ti ho tvůj snoubenec? Ne. Nějaký kluk? Znala z toho kluka? Ne. Takže asi ani on tě neznal. Ne, já jsem ho nikdy předtím neviděla. Nepředala ti ta druhá žena košík s kočkou, aby si ji pohlídala? Ano, předala. Nemohla ta kočka být tím znamením pro toho chlapce, komu má předat dopis? Mohla. Byl dopis podepsaný? Nebyl. Jak jsi mohla být jistá, že dopis je pro tebe? A otočí se na toho vůdce a říká: Kdybyste jí nedal do hlavy ten jed, tak ona by tomu nevěřila. A pak proběhne dál ten film, samozřejmě se ukáže, že on jí furt miluje, Safrana čeká na ní někde a dopadne to jako pohádka, happy end, krásně dobře. A je tam přesně ten moment, kdyby tam nebyl ten jed, té pochybnosti, vsunutý jakoby tou autoritou, tak ona by to pochopila, že to není pro ní. Stačilo, kdyby chvilku počkala, protože on tam pak přišel. A to už tam ona nebyla. A takhle někdy vznikají nedorozumění, když příliš věříme v něco. Když příliš věříme někomu, kdo povídá s Bohem. A on nám pak říká, co máme dělat nebo ne. S kým se máme kamarádi. Musíme každý sám. Nedá se nic dělat. Nemůžeme se na někoho spoléhat. Jak říkal Buddha, nevěřte mi. Nevěřte mi. Musíte sobě. Tak já jsem původně chtěl dát něco o lásce k tomu tématu ženy, maminky. Ale teď neodolám. Běžně na veřejnosti tohle nehraju, protože mám pocit, že se to úplně nehodí. Ale teď teda kacířská katarze. Co pak ta smrt asi dělá, že ztrácíme svoje těla? Kam pak se jednou podějem, až si v té rakvičce ustalem a někdo se ke kříži blíží a jiný se chystá zas do psa a už se nám očička klíží a smrtka veselého psa, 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 psa. Protestant křesťan a
co šli do církve blestan. Nechtěl jsem někoho urazit. Je to jenom můj názor. Přijdil trošku, jenom jsem přebíral prázdné papíry. Tady bylo zajímavé, protože některé papíry jsou prázdné, některé jsou popsané z obou stran. Což mě překvapilo, že možná, že jsem tady nepřehlídl nějaké oboustranné otázky. Ne. Je tady otázka, Vladimíre, jestli se uzdravila ta tchyně. To vlastně bys mohl dopovědět. No, ano, tak to je, že teď měl narozeniny 16. listopadu, tak jsem jí telefonoval, protože si nepamatuju pořád, jestli je 14., 15. nebo 16. 16. je Karel Hynek Mácha, podle toho by si z toho... To už si říkal vlastně, no. Já jsem to zapomněl taky. Ano, takže jsem pro jistotu zavolal 13., abych to jako tak... A gratuloval jsem jí, protože je nesmírně živá, nesmírně šťastná. Už je 23 let, že jo? Asi a už je to 23 let od té doby, kdy opravdu jí lékaři dávali pár měsíců života. No, je to frajerka opravdu. Ona má výborný věty, ona byla na jevišti s náma a řekla, zemřu, až budu chtít. A tak to dělá. Takže tchyně opravdu se uzdravila, byla v pořadu pozvaná výborná paní. Věříte v posmrtný život? Věříte v posmrtný život? No já v něj nevěřím, já o něm vím. Jako věřit, jak říká tady Jaroslav, to je přesně, víra je napojená na temno. A já miluju vědění a důvěru. Jo? Takže to vědění a důvěra pro mě je zde. Tady. Víra je zde. A já ne, že bych byl nějaký intelektuál, nebo miluju rozum, ale snažím se mu až tolik nepodléhat. Takže ho spíš využívám. Tak to mám. Spíš jdu za tou důvěrou. No a samozřejmě, že život existuje i po smrti. O tom vím, protože jsem do něho vstoupil a i když odejdu, tak tu pořád bude. Jo. Vždycky tu byl, vždycky tu bude a vždycky tu je. Hlavně, že to je podstatný. Takže to, že se my tady si děláme ty mantinely v mysli a omezujeme se tělem a rozumem, tak vlastně tohleto popíráme dnes a denně. Už tím, že usneme, už tím, že se při sexu vyvrcholí, nebo při milování vyvrcholíme. Zkrátka opouštíme tělo, dostáváme se do úrovní neviditelných, který s tělesností nemají vůbec nic společného. Takže do tohoto světa vstupujeme, my jsme v něm pořád teda, jo? Ale ta smrt, jak jsme si ji naučili nazývat, je v podstatě vstoupení do lehčích nebo jemnějších úrovní. Ale realita je pořád stejná, akorát je různě prožívaná. To je život v podstatě. Jo, a nedávno jsem, protože jsem vždycky hledal protiklad slova život. Já jsem ho skutečně ve slově nenašel. Jo, ve slově ne, protože narození a smrt jsou protiklady. Jo, ale život neměl. A nedávno jsem si řekl, ono to není ve slově, ale protikladem života mohu být pouze já. Tak, když ovšem žiju, stojím v životě, tak nejsem protikladný. Jo. Tak jsem si to... Tudíž ten život je pořád. A jestli je před smrtí, nebo po smrti, nebo uprostřed života, nebo uprostřed mezi tím, to je jedno. Pořád je toto jedno, jak ty říkáš, že jediný. Jak se vám líbí dnešní český svět? Není to tady rakovina? Taky. Není to taky rakovina? No, to je hezký postřeh, je, ale rakovina není nemoc. Je to spíš o tom, že my jsme odstředění. Rakovina je ztráta rovnováhy, ztráta imunity a nedostatečný vědění o sobě. Ale prosím vás, vědění nemám na mysli dozvědění nebo naučení se z knížek, dočtení se něčeho. To je krásná věc, ale to je vzdělanost. Já preferuju to vědění na základě rozhodnutí, že se rozhoduji dopředu, kým chci být. A snažím se rozhodnout, že budu láskou a v tom duchu té lásky jednám. To je pro mě a tak to vím. Vím, kým jsem teď na tomto místě. Kopu za lásku, možná mi to jde, možná mi to nejde, ale vím, že jí jsem. Jo, takže jí svým způsobem chráním. Ne bráním, chráním. To je to rytířstvo, ne, že bych byl rytíř, ale snažím se v tom duchu jednat. Řekni si trochu zároveň odpověděl na otázku, odkud čerpáte tyto vědomosti? No, vědomosti může člověk čerpat pouze z vědomí.
Jo, protože jak jsem říkal, podle mého názoru život nepřemýšlí. Když něco nevím, tak přemýšlím. Takže vědomí je o tom, že se rozhoduju vědomě, kým jsem a v tom duchu jednám. Takže odtud beru vědomosti, ale ty ani potom nejsou moje. Ty se v podstatě dějou, ty se stávají, takhle, ty se nedělají. Ty se stávají a pokud, když budu mluvit o léčení, ten partner naproti mně, který zrovna shodou okolností prožívá stav rakoviny, se přidá do té hry nebo do toho rozhodnutí, pro jaký jsem se rozhodl já, no tak společně můžeme vytvořit nějaký dílo. Jestli je to zdraví, jestli je to nějaký záměr, jestli je to mentální nápad, to už pak je jedno, záleží na dohodě té hry. K těm vědomostem možná existuje docela dobrá příhoda, která se stala dvěma kamarádkám, když byli v Číně. A oni navštívili takový zvláštní klášter, Zenový, jehož představený, ten zakladatel, strávil 7,5 roku ve tmě. 7,5 roku v pobytu ve tmě. 3×2,5 roku. A tenhle ten chlapík poté, co prošel ty pobyty ve tmě, tak založil klášter, kde jsou muži a ženy pohromadě. Oni jsou tam mniši s mniškama. Jo. Takže v klášteře panuje dobrá nálada. Oni, tyhle ty dvě ženy měly, je to Pavlína Brzáková, spisovatelka, a Feng Yinsongvojtová, čínská pěvkyně a učitelka, tak oni byli u tohohle toho chlapíka a ti mniši a mnišky si na něj stěžovali, že je těžké mu porozumět, protože pokaždý říká něco jiného. Oni říkali, že to je takový těžký, že oni se vždycky něco naučejí už, co on jako říká, ty vědomosti, a on to nějak popře, nebo řekne úplně opak. Že oni nevědí, co s tím jako trošku s tím dělat. Tudíž se Pavlína a Feng Yin toho zeptali, přímo toho chlapíka, který se to ještě vyznačuje tím, že v jeho přítomnosti je všem horko, jo? Že se začnete potit, všichni se tam slíkají, on tam sedí, směje se, jo? Všichni se potí. Tak se ho zeptali, jakoby, co to má znamenat. A on řekl, to je tím, že já sleduju pouze přítomnost. A v přítomnosti ty věci platí momentálně tak, jak je říkám. Ale to nemusí platit za 5 minut. Což je velice těžký jakoby pojetí pro takový ten běžný rozum, který si myslí, že existuje nějaká univerzální pravda. A věří tomu, že musí existovat. A že podle ní se to řídí. Ačkoliv neustále jsme bombardováni, neustále zprávami z průzkumu vesmíru nebo atomu, kde se dozvídáme, že je tam pořád něco, co tam jako nemělo být a objevilo se tam něco, co jsme nečekali, nebo musí tam něco být, ukazuje se, že tam něco chybí. Takhle to není možný. Šlo takhle Higgs vymyslel bozon, že tam prostě chybí ten bozon, jinak by to nedrželo pohromadě, tak pak zase našli bozon experimentálně, nebo ho možná nenašli. A takhle si pořád hrajeme neustále a přesto pořád zároveň chceme toužit po nějakých jakoby platných pravdách jednou provždy. A ono se ukazuje, že to je sice dobré přání, ale život to vždycky rozmetá. Život to vždycky rozmetá, protože jakákoliv pravda, pokud je uzavřená do slov, je pouze částečná. Nikdy nemůže být úplná. Nikdy nemůže zachytit úplnost. A ta úplnost rozdrolí prostě tu pravdu. Rozdrolí tu omezenost té formy. No já jsem si právě to slůvko pravda, snažím se ho už vůbec nepoužívat. A nahradil jsem si to slovem opravda, že ta opravda je blížší tomu mýmu jednání. Když dělám něco opravdově, no tak je to živější. A většina nemocí pochází právě z dluhu na sobě, z dluhu na té opravdovosti, protože mnoho lidí pořád jedná ve jménu pravdy, ale jak můžeme jednat ve jménu pravdy, když ji neznáme? Když ji neznáme sami sebe. Sleduji, jakou tady k tomu mám krásnou doplňující otázku. O dvou různých pravdách, jo? Dobrý večer, mám dotaz, co dělat s velkou chutí na sex? Manželka je výborná a chápe mě, ale tak často to nevychází. Jak často to nevychází? Takže tady máme takový pohled na ty pravdy. Manželova pravda, manželčina pravda. Asi tam není ta opravda. Ale tak prostě, já myslím, že experimentujte. Sám se sebou. Tady je taková vážná otázka.
Existuje spravedlnost? Jak to, že těm, kteří se nechovají vůbec ctnostně, se stále tak daří? No, to je otázka na morálku. To je, často na to odpovídám a velmi rád, protože na morálku se snažím ne kašlat, ale v podstatě pro mě není rozhodující. Morálka je morálka, to je snůžka myšlené, které o ničem nerozhodují. Právě ta opravdovost, o které jsem před chvilkou hovořil, je mnohonásobně víc, poněvadž je vědomější. Ta morálka je o svědomí. Takže většina lidí třeba hrajou na čistý svědomí, na morálku a neustále spláčou nad výdělkem. A naopak lidi, kteří třeba se jeví jako zlí, ale jsou vědomí v tom duchu, v kterým se vydali, tak samozřejmě jsou úspěšní. Akorát, že jde o to, všechno do času. Všechno má své důsledky, ať tak nebo tak. Pořád jde o tu opravdovost, komu vlastně sloužíme. Ale nemyslím nějak ve smyslu jako sluha posluhovat někomu, to ne. Ale my jsme se naučili sloužit skutečně tomu vnějšímu světu a to nás zabíjí. Takže služba životu, se snažím sloužit životu, pokud možno kdykoliv si na něho vzpomenu. A snažím se to dělat co nejčastěji. A pak je samozřejmě otázka vždycky, jestli se opravdu jim tak daří. Těm, které tazatel má zřejmě na mysli. Možná, že mluví třeba o majetku. Že ti lidé jsou jakoby zazopaní. Ale je to to? Je to znamení, že se někomu daří? No ano, já na to navážu. Promiň, že? No. Protože mi naskočil právě obraz za mnou. Teď já pracuji s lidmi, kteří pracují ze smrtí. Opravdu. A přicházejí lidi, kteří to jsou z různých společenských vrstev. To jsou milionáři, to jsou bohatí lidi, šťastní lidi, mnoho majetku mají a tak dále, ale v tu chvíli, kdy najednou přijde život a řekne, tak tady jsem, tak co? Ach nic, nejenom, že jim to není nic platný, ale ztrácí se ten vnější dojem. Jo, protože nemoc ta vzniká vždycky tady, nikdy ne tady. A mnoho i známých osobností, který to nebudu je samozřejmě jmenovat, tak nenacházejí odvahu vstoupit dovnitř. Nenachází. Radši zemřou, představte si, než by to udělali. Neznám důvod, nebo u někoho ano, u někoho ne, ale to je odvaha vstoupit do sebe a sloužit sobě. To je totiž ta nejvyšší pokora. Co můžeme, že jsme, když sloužíme té opravdovosti, té vnitřní čistotě, a která se může odehrávat jenom teď. To, jak říkal Jaroslav, to může být zítra úplně jinak. K tomu jsou ženy blíž, jste blíž, k tomuhle tomu vědomí, jako kočky. Všechno se mění, 9 hodin je něco tak, 10 jinak a tak. A někdo se tak naučil, natrvalo a na věky žít, že potom, když přijde nemoc a nutí ho, aby to opustil, v životě to nedokáže, protože by ztratil tvář sám před sebou. Bojí se. A já si myslím, že spíš než spravedlnost, ten termín, existuje život jako fenomén, a že život vždycky dbá na to, aby uváděl věci do rovnováhy. Je to takový princip života. A že život vždycky, domnívám se, každého z nás posune, vždycky ho vykopne z nějaké jeho komfortní zóny. Jakmile nabíde život dojmu, že stagnujeme v nějaké určité rovině, on vždycky vytvoří nějakou situaci, a má jich nepřeberně k dispozici miliony situací, možností, která nás někam posouvá a posune. Tím chci říct, že si myslím, že ta otázka je spíš postavena na nějakém takovém tom lidovém mýtu, jo? Že těm lidem, kteří se nechovají ctnostně, se daří. Ve skutečnosti ty lidi většinou neznáme. Známe nějaký jejich mediální obraz. My většinou vlastně nemáme možnost se s nimi potkat, jakoby tváří v tvář. Většinou k tomu nedojde. Většinou v soukromí je nezachytíme. My nevíme, jak se cítí doma. Jestli jsou šťastní nebo prázdní. My známe jejich masku. A oni tu masku budují jako úspěšnou. To znamená, proč by oni měli jakoby veřejně deklarovat, že se jim nedaří. Proč? Když celý ten vtip, ta magie
jejich je založená na tom, že jako se daří, že jsou úspěšní. Takže bych tak trochu byl zdrženlivý vůči tomu názoru, že se jim daří. Já si myslím, že předstírají, že se jim daří. Ano. Předstírají to, co jim jiného zbývá. A zároveň vyzařují strach a obavu a velkou vztahovačnost a agresi vůči nějakému třeba něčemu, co se jim nelíbí. Okamžitě vidíte jakoby určitý manévry, který provozují, takže asi se jim tak úplně nedaří. Já bych jsou v takový pohodě. Dokonce by se dalo dodat k tomu, že největší nebezpečí, v kterém se v současnosti nacházíme, není v tom, jak se říká, že protiklad lásky, že zlo, nenávist a něco všechno. To jsem zjistil, vůbec tak není. Největší vlastně protiklad jediný skutečnosti, co je, což je ta láska, na tom se asi shodneme, že jo, tak je neskutečná láska, to znamená předstíraná láska, jak říká Jarda. My předstíráme, že vám někdo pomůže, předstíráme záchranu někoho, předstíráme pomoc, předstíráme život, my to furt předstíráme. To je na tom to nejstrašnější. Takže kolikrát potom, když někdo přijde úspěšnej, neúspěšnej, protože celý život předstíral, že je něký. A pak, když má prokázat skutečně, protože od života něco chce, aby životu něco dal, tak co, jde o to. Protože to chce skutečnost. Jo. A ještě bych jakoby si myslel, že když člověk klade otázku takovýmhle způsobem, tak vlastně jakoby asi by taky chtěl toho dosáhnout, aby se mu tak dařilo. Připadá mu, že se mu asi tak nedaří. V momentě, kdy jste sami se sebou uvnitř, kdy jste v sobě, kdy jste se svým vnitřním dítětem, tak ani neposuzujete, jestli se někomu jinému daří nebo nedaří. Protože mu to přece nejde. To ať si on srovná sám se sebou. Proč bychom my měli srovnávat jakoby něčí situaci? Indiánský přístup je, že Indián jakoby neposuzuje druhého Indiána. Nemá to vůbec jako ve výbavě myšlenkový, neví, proč by to dělal. Pro nás je to těžko pochopitelný, protože my jsme jenom zaměření pozorností na to někoho jako posuzovat a vyhodnocovat a co kdo udělal, ten tam šel, proč tam nešel, ten byl z toho, teď se rozvedl, zase si vzal jinou, viděli jste to, on se tam požral a poblil, to znamená, a tenhle už má zase novou milenku a vlastně jsme hodně jakoby vtahování do těch her a když se tam necháme vtahovat, no tak samozřejmě za chvilku málem nás rozčiluje, že se někomu daří a ještě nás to rozčiluje, protože on se nám nelíbí, ten člověk. Protože si myslíme, že se nechová ctnostně, protože za ctnost něco považujeme, třeba z něco jiného, než co dělá on, třeba. Jo. Je to velmi komplikovaný, proto se mi líbí ten film PK, který ukazuje, že každý považuje za něco jako ctnost a to u toho druhého je to nectnost. Tady ten Bůh pije víno, tam ten ho pít nesmí. Tuhle tu obětinu k tomuto Bohu nemůžete dát, protože on ji nechce, ten se zase jinou. Jo. A najednou se motáme v takovým jakoby okruhu myšlenek. Naomi Aldortová má vždycky jakou zvláštní otázku, když se člověk cítí nějak jako něčím pobouřený, když se cítí něčím jakoby rozčílený, tak ona se ho vždycky zeptá, jak by ti bylo bez této myšlenky? A vždycky ty lidi řeknou, no nádherně, že? A o to jde. Takže tazateli bych jenom řekl, že ho ovládá myšlenka nějaká. No já teď, ne, že bych byl nábožensky nějak založený, ale dověnuju se tomu symbolickému obrazu toho, jak Ježíš vzal důdky a vypráskal v Jeruzalémě z toho chrámu ty kupce, jo? Což je obraz, ale pozor, ten, samozřejmě to je duchovní obraz a dá se to i vidět na tělu. Do těla my pouštíme něco, co tam vůbec nepatří. Do těla my pouštíme myšlenky, které nevycházejí z nás. Žádná myšlenka z nás v životě nevyšla. My si je přitahujeme, my k sobě přitahujeme cizí pravdy, cizí myšlenky, cizí lidi, cizí. Ne, že bychom nemohli, ale pak jsme tak parazitovaní a prolezlí všim skvělou cizotou, že opravdu pak musí přijít něco i někdo vevnitř, aby to vzal ty důdky a vypráskal všechno, co tam do toho těla nepatří. Protože tělo je chrám. To je posvátný chrám, kde se setkávají světla vědomí. A pokud je ten chrám osvícený zevnitř,
láskou, no tak svítí nádherně, pokud ne, no tak je to strašidelný hotel, jo, to je prostě fakt. A když se, vemte si, ty 30, jenom čistota lásky je, když to vezu, tak žena přijímá do těla přeci toho, koho si vybere, ten do ní může proniknout. Už jenom ten jednoduchý příklad je o tom, že si máme být velmi opatrní v tím, koho přijímáme do svého nejbližšího prostředí. I do své hlavy a dovnitř, jo? Samozřejmě, tak to si myslím. Tak se tomu teď věnuju jenom, jo, protože si o tom píšu nějakou jednu kapitolku. a ne, že to myslím nábožensky, ale vlastně kolikrát je dobrý vzít ty dutky a vypráskat ze sebe opravdu něco, co tam nepatří. A jsou to především lži, jsou to diagnózy, jsou to ošklivosti o nás. A my jim věříme. A víra nás zabíjí, protože víra byla vždycky napojená na temno. Vždycky. Teď se musím zeptat. Protože, pardon, co se děje? Bude 7. Ano, my víme, máme tady hodinky. Je za 5:07 a proto kladu otázku jenom, jestli máte chuť se ještě chvíli pozdržet déle, nebo jestli pospícháte, a ptám se pořadatelů, jestli můžeme tu být déle. Je někdo pořadatel? Odpověděl několik hlasů. Ne, já se ptám, jo? Dobrý, jenomže tady ještě pár otázek leží, tak poprosím mě krátka o píseň. Je 7 hodin, kdyby si zahrál takovou nějakou 7-hodinovou. Až bude půlnoc, tak prosím nás nám řeknete. My skončíme. Tady jsou ještě prostě otázky, tak abychom třeba je aspoň probrali. Co je láska? No.
Jaký máte pohled na odpovědnost za svá slova? Ano. Zodpovědnost si myslím, že je láska k sobě. To znamená, že ne, že ručím za ta slova, ale že se toužím, řekl bych, rozdělit o to, čím žiju. Tak to je zodpovědnost pro mě. A potřeba ne bránit sám sebe, ale chránit sám sebe. To je pro mě zodpovědnost. Imunita vlastně, jo? Je zvláštní, když právě vidím takzvaně smrtelně nemocní lidi, no tak tam je ztráta imunity. A imunita je ochrana, nikoliv obrana. Ochrana. Takže zase je to to mužství v nás, že mužství svým způsobem se domnívám by mělo chránit ženství. Chránit ženství, že jo? To jádro, ten magnet v nás vlastně je ženský povahy, ale může se to přesně taky, jak říkal Jaroslav, že vlastně žena vytváří obal všeho, tělo, že jo. Ale může být iniciovaná zase právě tím mužstvím. Záleží na úhlu pohledu, ono je to v podstatě tak jedno a to tež. Ano, samozřejmě. On neřekl, že víra je temno. No ne, jenom, že to neřekl, říkal. Neřekl. Že je vázaná na temno. No. Já bych vám připomněl, že křesťansko-židovská civilizace tady vytvořila to, co jsme my. No, a vytvořila region s nejvyšší kulturou, nejvyšší vědou a nejlepšími podmínkami pro život normálního člověka. Takže souhlasím naprosto. To by dobrý, kdyby ten váš projekt byl taky jakoby vyvážený. Můžu na to... Na jedné straně můžeme jako upalovat čarodějnice, na druhé straně všechna věda, kultura a objevy pramenily z židovskou křesťanské civilizace. A ty jste myslel, kdo upaloval čarodějnice, ty jsi mimo? Jenom abychom si to uvědomili. Ale kdo, že upaloval ty čarodějnice? No na jedné straně můžeme mluvit o upalování čarodějnice. Jo, tak to myslíte. A o tom, že víra vede k temnu. Pozor, já jsem... tam zazněli, bez diskuze, pamatuju si. Počkejte, ale moment, ale podsouváte, vy mluvíte o náboženský víře, že jo? Já mluvím o víře. Takže jestli je medicínská nebo náboženská, je pro mě jeden a ten týž. Tak je to víra. Je to víra. No, a slepá víra nás zabíjí, opakuju. Dobře. Jsem toho desadenně svědkem. Slepá víra jsem tam jako neslyšel. Ale... No já myslel, že to z toho vyplynulo. Tak to všechno trošku vyváží. Víc vás trošku jako vyčiší. Jako občanská výchova 60. až 70. let. Já jí neosloval, já nevím. Ještě žené z Radka. Akorát mi vzneste, prosím vás, otázku. Já vás totiž špatně... Dobře, takže dostat to do rovnováhy. Já chápu, že rakovina může být přístup k životu. A tak řekněme 15 letem holkám, ať se tedy neočkují proti rakovině děložního čípku. Proč? Teď stačí se na to jenom jako správně podívat. To já ale nic takového neříkám, ani nedoporučuju. Jo? To je dobře, ale ono tak... No není to dobře. To není ani špatně. Možná, počkej, ale... Já bych tam chtěl ty oba pohledy trošku, aby to jakoby... Právě. Jako tisíce vědců chodí do práce a hledají na makro nějaký molekulární úrovni, co to ta rakovina je. Před 100 lety jsme mohli to sami říkat o chřipce a o angíně, když jsme neznali viry, ale když jsme neznali bakterie. Vy teďka mluvíte o tom, že vlastně rakovina jako není nemoc, je to nějaký přístup. Před 100 lety bych já mohl taky říct, angína je vlastně přístup. A pak jsme přišli na to, že tam jsou nějaký preverní. A co se týče těch šamanů a indiánů, oni umějí tančit, oni umějí kouřit houby, ale když dostanou malárii, kterou roznáší v obyčejných formách, tak telefonují mobilama do Ameriky, aby jim poslali levný generika, aby se vylečili z obyčejný malárii. To je zvláštní, jo, vyvažme ty pohledy, jeden, druhý. Rozumíme si? Jo, tak já proti tomu vůbec nic nemám, akorát... Dostanou
většinou malí, tak jsou rádi, že jim tam pošleme nějaký laciný dílů. Ještě promiňte, já do toho vám trošku vstoupím. Já spolupracuji s lékařem. Velmi dokonce mám spoustu známých lékařů, ke mně se chodí i léčit. A ještě k tomu dodám, říkám slovo léčit. Já se ani za léčitele nepovažuji. A pracuji s lidmi především propuštěnými. Z nemocnice zemří, kdy mají před pár týdnů dokonce. Jo. Takže tam samozřejmě vaše smysl pro rovnováhu je skvělá, ale mě by nepomohla. Vaše uvažování o rovnováze je pro mě nepřijatelné. Protože u každého rozumím vám, racionálně vám rozumím, ale ta skutečnost je ale jiná, je živá a je tvůrčí. Jo? Co se samozřejmě o tom můžeme bavit, trvalo by diskuze třeba hodinu, ale je nutný u každého na konkrétním osudu člověka, na konkrétní diagnoze, na věku, osobnosti toho člověka je nutný pracovat s celkovým člověkem. Vy jste zmínil očkování. Já nejsem nepřítel očkování, nejsem ani nepřítel chemoterapie, ani radioterapie. Dokonce mi nevadí, ale znám důsledky. Tvrdit, že je to bezpečná léčba, není pravda. Prosím? Jo, takhle. No, jistě, jo. A já dokonce ani s tím, moje role je taková, že já ani nepředepisuju léky, ani nikomu nezakazuju, ale můžu říct svůj názor na to. To je, a že to zabíjí, vím, protože znám příčiny rakoviny, ale pozor, to zní na myšleně. Pracuju tak, aby ty příčiny byly odstraněné a samozřejmě se více méně daří, protože těch vyléčených, ne díky mně, ale vyléčených, s kterýma pracuji, jsou stovky. Stovky. A rád bych, aby zaznělo, že tato nemoc vůbec není smrtelná. A jsou to lidi propuštění z nemocnice domů zemří. A pracuji s nima. Kdyby... Děkuju. Prosím vás, já to jenom neříkám, abych se tady půjde, já to říkám jenom prostě, že to je reálný, ale je nutný k tomu už přistoupit trošku jinak. Pakliže mluvíte takhle racionálně, tak je to, ano, ale je to jenom částečná věc. I očkování, se můžeme bavit o očkování, který je dobrý, který je špatný, který ubližuje, který, no já mluvím o způsobu přístupu k věci. Jestli potom si dáme acylpirin, chemoterapii, naočkujeme se, nebo to někdo vylečí pivem, mě jako malíři je úplně jedno. Záleží na tom vnitřně neviditelným přístupu k věci a ne k názvosloví, ale o tom, aby jsme si uvědomili, že vědomí sahá dál, než je naše nemoc a naše jsme. Mnohem dál. A otázka je, kdo si nepřeje, aby jsme se za tuto hranici dostali. A to já nejsem žádný konspirátor, opravdu ani na to nemám čas, ale že existuje život dál a že neznám člověka, já se nepoznám se svým životě člověka, který zemřel normálně. Všichni odcházíme na nemoce, na sebevraždy, na války, na tohle, o tom mluvím. Já jako očkování samozřejmě s váma můžu souhlasit, ale je to ukradený vlastně, úplně. Že chemoterapie vytváří prostředí, který živí rakovinu, to vím. Dokonce jeden z desítek lékařů, který ke mně chodí, jeden šel pouze na chemoterapii, zbylý ne. A jestli je tu někdo lékař tady, tak pokud má odvahu, tak to řekne, jak to je. Takže jsem beran a hodně na vás říkám, jak to je. Jestli se to někomu nelíbí, mě to je úplně jedno. Protože já s těma lidma jsem dnes a denně od rána do večera. Čímž neberte to osobně, já se vždycky tak jako rozohním, protože si přeju určitě to tež, co vy. To je mi jasný, jo. Oba chcem, aby to bylo v pořádku, že jo? Akorát ty samozřejmě jsou různý, no. Já se vás jenom chci zeptat. Vám připadá nesrozumitelný to, že víra je napojená na temnotu? Jestli vám to připadá nesrozumitelný, se ptám. Jo? Takže se vám zdá, že víra... Já mluvím o důvěře, ne o víře. Ale
Ne, já se ptám jenom, jestli vám... Důvěra je tady, víra je tady. Já chápu, že vás, že chcete hájit třeba nějakou hodnotu, které věříte jako hodnotě. Tomu já rozumím. Ale jde mi o ten jenom hluboký, úplně klidný pocit, když se osvobodíte od představ svých a od předsudků a podíváte se na to, že věříte v něco, čemu třeba ani nerozumíte. Jestli nerozumíte tomu, že to je napojení na temnotu, to znamená na něco zahaleného. Nejasného. Nevysvětlené. Protože jinak byste tomu nepotřeboval věřit, jinak byste to věděl. Kdyby to nebylo napojeno na něco nejasného, tedy schovaného v šeru, ve tmě. To není slovíčko. To myslí takhle, jo? No, samozřejmě proto víra, podívejte se, víra, dokonce iracionální víra je velmi důležitá třeba pro děti. Že následují rodiče, kteří musí věřit a tak dál. Ale pakliže vyspíváme, tak automaticky prožíváme zodpovědně, jak jsme se o tom slově tady bavili, a na základě svobodného rozhodování přeci získáváme poznání neboli vědomí. Tam víra nemá co dělat. Proto každá většina vládnoucích režimů, nebudu mluvit o totalitě, když bych měl k tomu blízko, jo, tak vyžadovala víru. Vyžadovala dokonce. Ale někde už jsem to říkal, pochybuju o tom, že pravda potřebuje věřící. Já o tom silně pochybuju. Právě že ne. Ale věřící pravdu potřebuje. To samozřejmě ano, že? Jak si teď tady domníváme. Já si myslím, že to právě je podstatný, jako že jste vznesl tenhle protest, nebo tuhletu svoji myšlenku právě proto, abychom si mohli hezky uvědomovat, jak to pracuje. To znamená, jak nás ovládají určitý typy myšlenek. Vás evidentně ovládá myšlenka, že křesťansko-židovská civilizace vytvořila úžasné věci. A vy věříte, že jo? Je to tak asi. Rozumím tomu správně? Prosím? Kdybyste byl muslim, tak nesedíte tam, kde sedíte. Ne, já se ptám, jestli tomu rozumím dobře, že vy věříte myšlence, že to je ta vaše, to co jakoby... Ne, já na tomu nevěřím. Já to čtu, vidím. Prosím? Co to vidím? Otázka míry. Otázka historie. No ale historie právě ukazuje, že ta samá civilizace pobyla spoustu lidí. No, křesťansko-židovská. Vždyť to byly jako vlastně největší jako genocidy. No právě. Proto říkám tomu, že vy věříte jenom té části, jako která prostě je vám sympatická na tom. No, vždyť jo, a potom tady celou dobu mluvíme, že se roste ta rakovina, tý přibývá a že ty podmínky jsou divný. Já si myslím, že... Víš, jako o tom pořád je ta řeč? Tam, ano? Že v muslimském světě vzniklo taky spousta úžasných věcí, včetně vědomostí, lékařství, tak dál, astrologie. A možná, že indiáni nevytvořili nějaký paláce, ale to, co tam vytváří ten život, že se možná od nich můžeme učit. Že ty civilizace... Pardon, já pořád nemám pocit, že to, ta vaše jako stížnost, že je ve skutečnosti v rozporu s tím, co tady mi říká. Já to vidím, jako, že se to nevylučuje, to je váš názor, je naprosto přijatelný, v pořádku. Já mě překvapuje, že vás to překvapuje. Já jsem vypozoroval u lidí, kteří se dostali ze smrtelného obětí, když to tak nazvu, že bez výjimky každý z nich obnovil v tomto vnějším světě vztah s tím neviditelným světem.
To je patrný u všech, bez výjimky, jestli to je dítě, jestli je to dospělá žena, mladá žena, stařec, to je úplně jedno. Ale nastává tam to sjednocení uvnitř sebe. Teď jde o to, k tomuhle sjednocení může vést cest. To je úplně jedno. Jestli to je lékařskýma praktikama, nebo jestli to je uměním. U někoho znám člověka, který se propil alkoholem ke zdraví, že stavte si to. Jo, takže ta léčivá síla vždycky, teď je to jedno, tady a nás je toho tolik, aby jsme se mohli na to kouknout z jiného hlediska, ale ne slepou vírou. Slepá víra nás žene do fanatismu, žene nás vlastně do otroctví, vždycky to tak bylo. O tom, o čem mluvíte, že Evropa je vytvořená kultura, to je pravda, naprosto s tím souhlasím. Dokonce vím, že Evropa je mytologickou ženou, kterou já miluju a chráním. Když jsem tady, jsme se o tom dneska bavili. Problém ale teď nastává ten, že situace současná nás tlačí všechny bez výjimky na počátek všeho. A na počátku všeho stála duše. A duše je neviditelná. A tam se vlastně, ale setkávám se s nepochopením, protože pro nás je pravda pouze to, co je vidět. A všechny léky, nebo většina léku je zaměřena jenom na to viditelnou. A když se zeptám lékařů, aby mě vysvětlili vztah mezi viditelným a neviditelným, tak se dozvím akorát nějaký slovo endogenní a psychosomatický. Když požádám o to, aby mi to někdo vysvětlil, tak je ticho. Čímž netvrdím, že klasická medicína je špatná. Pouze si můžu dovolit to říkat to, co prožívám dnes a denně s lidmi, kteří jsou smrtelně nemocní a jsou vlastně vyřazený ze života falešným ortelem smrti. Falešným. A víra lidi zabíjí, protože přijmou falešný ortel smrti a zemřel kvůli tomu. To je moje zkušenost. Jak jsem říkal na začátku, pozor na to, Vladimír někdy prostě člověka rozčiluje, protože on od 10 let žije s tou smrtí pohromadě, ale to je prostě jiný postoj nebo jiný zážitek, než má většina z nás. Já si myslím, že většina z nás nezažila to, že v 10 letech nám bylo řečeno, že zemřeme za rok a pak za 2 a pak za 3 a pořád takhle. Jo, je to jiný postoj, on má jinou zkušenost, jinou hmatovou vnitřní zkušenost. Tady si zároveň odpověděl na otázku, co je duše. Je tady otázka, která přišla až jako poslední, a já ji hned odpovím, protože ona je založena na omylu. Jardo, slyšel jsem, že jste byl v Peru a že jste prožil rituál s ayahuaskou. Je to pravda? Ne. Ale v Peru jsem byl. Cože? Ale v Peru jsem byl. V Peru jsem byl. Rituál s ayahuaskou jsem nezažil. Já vlastně vůbec jsem člověk mimo tyhle ty látky. Já jediné, co se někdy piju víno nebo slivovici, ale nekouřím, já jsem nekuřák celoživotní, takže ani vlastně ani nějakou marihuanu nebo něco. Já nekouřím, je to mimo mě, já vlastně nepoužívám tyhle ty jako zesilovače, protože mně stačí to, že mohu komunikovat přímo i tak. To znamená, neuchyluju se, nebo necítím potřebu to používat, tyhle ty záležitosti. Tak to je jenom. Co říkáte na genetiku? Je možné v genech přenést nemoc? Lékaři tomu dávají velkou váhu. Ano, no tak genetika, to je zaprvé je důležitý uvědomit si ten náš vliv tím, čím jsme ten duch slavný, tak neustále ovlivňuje naši genetickou dispozici. Takže geny já osobně si zařazuju ke světě myšlení, ke světě pocitu, do světa věmu. Ty můžeme samozřejmě přirozeně měnit. Přirozeně. Myslím tím, opět se dostávám k vědění několik výřad. Jo? Pokud vím, tak vím, kým chci být. Úmysl dokonce je pro mě ekvivalent k duchu. Úmysl.
jaký mám záměr, tak tak nahlížím na věc, na každou. Ať je to jídlo, ať je to nemoc, ať je to člověk, ať je to dělá, láska dělá to, že si vždycky myslí krásnější věci, nebo krásnější pojem vyjadřuje o každém z nás, než dáváme najevo třeba. Opravdu to dělá láska. A geny se tomu přizpůsobují. Geny doslova musí se přizpůsobit ty přirozené vibrace. Ta nejvyšší vibrace, která drží, je elektřina. To je ta nejjemnější elektřina, která nás drží pohromadě. Podobně jako celý vesmír. Nejvyšší elektřina je ta láska. Pokud se pro ní rozhodnu, můžu ji vysílat. Můžu ji být vlastně, nemůžu ji ani vysílat, já vlastně si jenom do ní stoupnu. A tím se okamžitě mění situace nejenom v mém životě, i na těle, na krevní struktuře, mění se hormony, mění se nervová soustava a okamžitě se mění endokrinní systém. Kam lékaři nevstupují? Nikdo mi zatím nevysvětlil proč. Ohledně genetiky si myslím, že tam zatím ještě se dozvíme mnoho. Tam je to... V roce 1956 novinové titulky psaly. Tajemství života odhaleno. Genetický kód rozluštěn. To bylo v roce 1956. Tehdy se věřilo tomu, že taková byla víra. Že prostě v genetickém kódu je tajemství života. Genetický kód je zhruba, jsou 2% všech genetických informací v buňce ukrytých. Tak 2% z nich je genetický kód, to někdy si sdělil Václav Pačes, já jsem byl překvapený, já jsem to nevěděl, že to je, že jsou to pouhá 2%, ten takzvaný relevantní genetický kód. Takže tam bylo 98% ještě něčeho, čemu v roce 56 se říkalo balast. Balast. 98% balast. A pak se zjistilo, že to je hodně balastu, tak se začalo používat označení zbytková DNA nebo nerozlišená DNA. Dneska zkoumají velké vědecké týmy právě tu nerozlišenou DNA, tuhle tu oblast. A tam se hledá tajemství života, hledá se tam. Tam jsou ohromná tajemství, tam jsou fantastické básně, tam jsou mýty, tam jsou věci, že třeba Fred Alan Wolf napsal knihu o tom, jak ty šroubovice z různých stran nasvícené, z různých stran položené, vlastně vypadají jako hebrejská písmena třeba. Ukazovala spojitost mezi písmeny, mezi hebrejštinou a tvarem z různých úhlů položených částí. Buňky. V posledních letech je velkým objevem epigenetický kód, epigenetika. Fantastické zjištění, že vlastně genetický kód není zas tak jakoby neochvějný, jak se myslelo. Ukázalo se, že genetický kód jaksi funguje v jakémsi obalu, v nějakém epigenetickém kódu. A tento epigenetický kód vlastně přes něj je možno ovlivňovat genetický kód. Přišlo se na to průzkumem jednovaječných dvojčat. Byla zkoumána jednovaječná dvojčata dlouhodobě a zkoumalo se, proč jednovaječná dvojčata, která vypadají v úvodu života totožně, identicky, v některých případech se začnou velice lišit. Vlastně fyzicky i jako náladou, někteří umírají z těch dvojčat najednou brzo, druhý ho přežije o 15 let. A zkoumalo se, čím to je, když mají stejný ten genetický kód, teda ten základ. A tak se postupně objevil epigenetický kód jako něco, co přes co my můžeme ovlivňovat svůj genetický kód. Epigenetický kód souvisí s naším naladěním, s naší náladou, se způsobem jaksi hloubky úrovně vědomí, ve které se pohybujeme, hloubky úrovně meditace, kterou provozujeme. A tím můžeme pracovat s epigenetickým kódem a ovlivňovat věci, které jakoby byly neměné, zdánlivě, podle staré víry. Tam je to krásně vždycky vidět, ta víra vědecká, jak vždycky se věří něco, pak se to změní, objeví se nový objev, změní se ta víra. Do té doby to platí takhle, prostě všichni tomu věří. Když se objeví nový vědec a přinese nový poznatek, většinou zpočátku je vysmíván, je kritizován, je na něj útočeno. Protože dokonce se kvůli víře zabíjíme. Může se, otřásá se prostě starý systém třeba té vědecké víry. I tak chytrý člověk, úžasný jako Albert Einstein,
měl problém s kvantovou fyzikou, měl problém přijmout teorii kvantové fyziky, protože se mu zdála zmatená. Připadalo mu, že to je příliš chaotické, že to nemůže prostě být skutečné. I tak pronikavý mozek, jako Albert Einstein třeba nedovedl z hlediska své víry přijmout něco jiného, protože to, co ho omezovala, byla jedině víra, nic jiného. Kdyby byl otevřený, no tak samozřejmě by to přijal, ale jemu to bránilo. Bránilo mu to, v co věřil. Věřil v něco jiného prostě. Takže to s ním, musel s tím zápasit, bylo to pro něj prostě složitý. A na těchto těch postupech toho poznání vidíme, jak postupně se prolamujeme těmi nějakými vrstvami víry, úrovněmi vědomí. A vlastně to, co nejvíc je jako před námi utajeno, když jsme děti, když jsme malí, tak je před námi utajeno to, že budeme procházet úrovněmi vědomí, že budeme procházet dál skrz různé vrstvy víry, že v nějakou chvíli třeba budeme věřit, že jsme slabí, že jsme velmi slabé bytosti a že jsme závislí na pomoci, budeme třeba věřit, že potřebujeme policii nebo armádu. Bude to naše víra, že to je potřeba, aby to tak bylo. Nebo v určité úrovni vědomí budeme věřit, že potřebujeme nějaké zastupitele, kteří nás budou zastupovat. A v určité úrovni vědomí chápeme, že je to nesmysl, že nikoho takového nepotřebujeme. Je to jenom otázka víry, nějaké modelu určitého. Můžeme si vzpomenout na to, že staří Řekové zastupitelé losovali. Oni je losovali. Prostě se mě vylosovalo se pár lidí takhle a ty byli v tu chvíli někde v parlamentu, pak se vylosoval někdo jiný. A tak to fungovalo. Jo? Náš systém víry tohle vůbec to nemůžeme přijmout, že jo, takovouhle věc. To by byl chaos, to by byl zmatek, tam musí být odborníci. A přitom vidíme, že to je jenom chaos, jenom zmatek celou dobu. Ale prostě ten systém víry jakoby je v rozporu s tou realitou vždycky. Vždycky narazíte na to, že třeba lidé věří tomu, že toto je nějaký smysluplný model, já nevím, zastupitelské demokracie. A věnují tomu pozornost, ačkoliv realita ukazuje, že to nefunguje. Nefunguje to. Ale prostě to je těžký, když člověk věří tomu, že to funguje, tak aby to uviděl. Jakmile to uvidí, tak postoupí do jiný úrovně vědomí. A tak prostě procházíme úrovněma vědomí. Já jsem tím chtěl ještě odpovědět na otázku odpovědnosti za ta slova. Všechna slova, která jsou říkána, vyřknuta, zpívána, jsou přijímána v těch jednotlivých úrovních vědomí, v kterých každý z nás prostě je. V určité úrovni vědomí slovo Bůh znamená něco úplně jiného, než v jiné úrovni. V některé úrovni vědomí je Bůh trestající, Bůh jaksi přísný. Je to vlastně ten kontrolor takový, všudy přítomný, neustále nás jako hlídající třeba. V jiné úrovni vědomí je to láska sama, jako taková. V jiné úrovni vědomí je to skutečně to jedno, to všechno, které samo v sobě existuje. Samo se sebou si povídá, samo se sebou si hraje a záleží, v jaké úrovni vědomí se pohybujete. A teprve pak můžete odpovídat, v co vlastně věříte. Jestliže odpovíte, že věříte v Boha, tak jste neodpověděli žádnou odpověď. Protože nevíte, o čem vlastně nejsme domluveni, v které úrovni Boha se bavíme, o čem vůbec jako je řeč. Jo? A my procházíme těmi úrovněmi vědomí, například genetika je nádherný příklad toho, jak se to neustále pohybuje, mění, proměňuje, neustále zkoumá, neustále se objevují nové a nové věci. A třeba Rusové, ruské týmy, Garjájev a jeho tým, ti třeba přicházejí s takovými jakoby poznatky, které kdy vám sdělují, že to fotonové vlákno v každé buňce těla, které v každé buňce, kdyby se natáhlo, tak je dlouhé 2 metry. 2 metry v každé buňce těla. 2metrové vlákno, jemňonké, dlouhé. Že funguje jako anténa i jako vysílač, tohleto vlákno. A že skutečně my v jistém smyslu můžeme jako ovlivňovat prostor a prostředí, stejně tak, jako můžeme z prostoru přijímat přes tu ohromnou anténu, přes miliardy buněk, krát 2 metry, když vynásobíte, tak máme k dispozici 1000 kilometrů, jakési antény neustále jakoby fungující. A najednou tato oblast nám ukazuje, že vůbec nevíme, kdo jsme. Že nevíme, co jsme. Rozumíte, celé všechny naše systémy víry skončí na tom, že nedávno byly zveřejněny průzkumy. Byl průzkum učiněn, zkoumali zívání. Americký tým vědců mnoho let zkoumá zívání. Jaký si myslíte, že je závěr toho výzkumu? Závěr je, že nerozumíme zívání. Závěr je, že nevíme, co to je,
že jsme si dosud mysleli, věřili jsme v nějakou koncepci zívání, věřili jsme, že nakažlivé zívání je z nějakého důvodu. Tento vědecký tým přišel se závěrem, že všechna dosavadní víra neplatí, že zívání je něco úplně jiného, že pořádně ještě nevíme co. A hlavní závěr tohoto týmu je, že bude potřeba ještě mnoho zkoumání v tom, abychom pochopili zívání. 14 dní na to byly zveřejněny výsledky týmu, který zkoumá spánek. Ukázalo se, že nevíme, co je spánek. Výsledkem průzkumu je, že nevíme, co je spánek. Dosud se domnívali, že spí pouze vyšší organismy s vyšší nervovou soustavou propracovanou a že proto potřebují spát. Teď zjistili, že spějí medúzy. Přistihli medúzy ve spánkové takové zvláštní jakoby, aktivitě. A teď to zkoumají a jsou překvapení. A výsledek tohoto týmu je, že nerozumíme spánku. Skupina vědců objevila u východního pobřeží Austrálie města chobotnic. Je to v rozporu s dosavadní vírou bez znalosti o chobotnicích. Neboť se domnívali všichni, že chobotnice jsou solitéři. Že jsou to takový jako solitéři, kteří každá solově někde žije. A teď udivení vědci nainstalovali kamery pod moře u východního pobřeží Austrálie a pozorují dvě města chobotnic a zjistují, že chobotnice projevují sociální chování. Teď nedávno jste si mohli číst o ovcích, které rozpoznávají obličeje a že se ukázalo, že ovce jsou chytřejší, než jsme si mysleli, než v co jsme věřili. A celý náš průchod úrovněmi vědomí znamená, že se nám ukazuje, že vše, v co jsme věřili, se prostě mění. Mění se to dál. A to myslí Vladimír, když říká, no já že pak, když chceme tu víru zastavit, rozumíte, zastavit ji v nějakém bodě a řekneme, a tady tomu věříme, a to je ono. Tak toto je to, čemu on říká, napojení na temnotu, protože v tu chvíli to zastavíme a nepůjdeme dál. Pokud odstraníme víru, víru v to, že nás rakovina zabíjí, tak je 85% vyhrán. No. Tak. Asi přišel čas dát něco méně zamýšleného a trošku něco veselějšího. Hej, slunce, slunce. Ej, slunce, slunce, ty veliký voze, cože komu bezeš po modrej obloze? Další odpověď, jak tak zkoumám světa řád, nebudu ho nikdy znát. Mít právo ustřít víc za stěnou temnou, věděl bych, jak skončí světa, jak to bude se mnou. Mít cílu vidět dál, než kam oko vidí, neptal bych se nikdy Boha a zeptal bych se lidí o ně. Cílu vidět dál, než kam oko vidí, neptal bych se nikdy Boha
zeptal bych se lidí. Domnívám se, že ti lidé, kteří pijí kávu večer, neboť si myslím, že to nepijí všichni lidé kávu večer, že ti lidé pijí kávu večer, protože na ní mají večer chuť. Jestli mohu, já konkrétně odcházím spát s YouTubem a u postele mám kávu tureckou, silnou. Dělá mi strašně dobře, když potřebuji, aby mě napudila, mě napudí ráno, abych se probudil, dám si kávu a večer, abych usnul, tak si dám kávu. Univerzální schopnost kávy. Proč jste boss? No, že jsi si nevzal boty. To bude tím. Ahoj Jardo, věřím, že nejdůležitější a nejsilnější je síla myšlenky. Co si myslíš o síle myšlenky a takzvaných afirmacích? Díky za odpověď. Myslím si, že nejsilnější síla není síla myšlenky. Jeden můj kamarád je jasnovidec a léčitel a byl požádán nějakými známými, aby ovlivnil silou myšlenky losování čísel sportky. A on řekl, že ten pokus podstoupí, proč ne? Sedl si při tom vysílání, když tam se losují ty čísla. Vyslal sílu myšlenky, zbledl a omdlel. A když ho teda jako vzkřísili, tak řekl, je tam strašná tlačenice. Ty k tomu něco tak řekni. Jaký máte názor na současný vývoj západní medicíny? Myslíte si, že se už začíná otvírat i jiným pohledům na věc? Existuje úžasná kniha, napsaný Jeremy Narby. Ta kniha se, nebo Nerby se možná čte, já nevím, než Švýcar myslím. Ta kniha se jmenuje Kosmický had. A tenhle ten vědec, badatel, zkoumatel Jeremy Narby popisuje v této knize jednak své zkušenosti s ayahuaskou, což by zajímalo tady asi tadatele, a jednak popisuje celý přebudování svého systému víry vědecké. Je to tam úžasně popsáno, protože on šel zkoumat Indiány. A on šel zkoumat Indiány a měl víru, že Indiáni nepěstujou vědomně plodiny. Že nemají žádný hospodářství jako takový zemědělství. A on to šel zkoumat jako antropolog. A zjistil ke svému úžasu po nějakém dlouhodobějším pobytu u Indiánů, že velmi vědomně pěstují, ale jinak než my. Prostě jinak. On zjistil, že takový ten bordel na tom poli, na tom políčku, ty větve, no to je proto, aby jim to nesežrali zvířata. Že to nejsou bordeláři. Oni to není o tom, že neumějí uklidit to pole a hezky ho tak jako zpracovat. Ne, oni si tam dají ty větve, aby ty zvířata to tam nemohli vyžrat. A postupně zjistil, že oni velmi vědomně pěstují věci a že velmi vědomně Indiáni tedy žijí. A byl udiven,
Když třeba se, když se ptal Indiánů, jak vynalezli jed kuráre, protože ti to Indiáni, o kterých bychom se mohli třeba domnívat, že umějí tak jenom tančit a jsou takový trošku jako a furt někam telefonujou, protože nevědí, co by jako si počali, tak tyhle ti Indiáni vyvinuli jed kuráre. Jed kuráre je ze 4 různých látek a musí se, myslím, vařit asi 78 hodin ty látky. Ve velmi přesném postupu. Ten jed kuráre je vyvinut tak, aby oslabil nervovou soustavu opice. Oni, když lovili opice a stříleli je lukem, tak zjistili, že byť zasáhli opici, tak ona v tom jakémsi reflexu posmrtném, předsmrtném, zaťala svaly a zůstala viset na té větvi. A oni potřebovali vyřadit tento reflex nervový, vyřadit z chodu a zároveň potřebovali neotrávit maso té opice, aby ho mohli sníst. A vyvinuli jed kuráre, který toto splňuje. A je ze 4 látek a vaří se 78 hodin za velmi složitých postupů. A tenhle ten Narbi to zjistil a samozřejmě nechápal, jako jak na to přišli. Jak jako by to mohli objevit, že mají smíchat zrovna tyhle ty 4 rostliny. A ptal se těch Indiánů a říkal, jak jste na to přišli? A oni řekli, no to nám řekly ty rostliny. Ty rostliny nám řekly, jak máme připravit. My jsme jenom dali zadání, co chceme. Jako. A rostliny nám řekly, co máme dělat. Tak on mu to připadalo, protože měl systém víry vědecké, západní tehdy, tak mu to přišlo jako blbost, že jako Indiáni tak jako blábolej a že zřejmě to je taková jako pohádka jejich. A pak se jich zase na něco ptal. Zase se jich ptal, a odkud víte tohle tu znalost? A oni řekli, no to nám řekly ty rostliny. A on řekl, prosím vás, vysvětlete mi, jak na vás mluví rostliny. Protože světe div se, na takového solidního Evropana nemluví rostliny. On je totiž neslyší. Jo. Takže ten Narbi je neslyšel. A zdálo se mu, že ti Indiáni mluví blbosti. A oni řekli, Jeremy, jestli to chceš pochopit, budeš muset vypít tu ayahuasku. A Jeremy, věren své vědecké poctivosti, se rozhodl, že to vypije. Protože to potřeboval vyzkoušet. Protože jinak by si o tom jenom něco myslel, jenom by něčemu věřil, ale nevyzkoušel by to. On znal výzkumy nějakého Holanďana, který předtím už experimentoval s ayahuaskou, napsal nějaké deníky, takže on věděl, že jde do něčeho velmi teda jakoby jako ne úplně obvyklýho. A tomu Narbimu se stalo, že jakmile požil ayahuasku, tak se před ním objevili dva obrovští hadi a okamžitě ho začali učit. A první věta těch hadů byla, uvědom si, že jsi nicotná lidská bytost. V rámci tohoto prostoru džungle, v rámci tohoto prostoru energie, v rámci tohoto prostoru planety. To si uvědom. A začali ho učit. A ten Jeremy Narbi naprosto přehodnotil svůj dosavadní vědecký přístup, čímž teda byl vyobcován z vědecké obce. Trvalo to 9 let. 9 let trval jeho přerod. On ten přerod popisuje v té knize. Jednak tam popisuje svůj přerod. Přerod svého myšlení, svých systémů víry. On to tam ukazuje v té knížce nádherně. A jednak dospívá k poznání, že tím kosmickým hadem je ta DNA. Je ta šroubovice, která letí vesmírem a na sebe nabaluje formy života podle toho, v kterým prostředí se pohybuje. On najednou zjistil, že ten vlastně ta DNA je ta báze, která se umí přizpůsobit jakýmkoliv prostředí a vytvoří formu. Vytvoří formu krávu, velblouda, velrybu. No podle toho, jak, co je potřeba prostě v tom prostředí. Chobotnici. Umí to vytvořit. Vytvoří něco neuvěřitelného. A začal pozorovat tyhle věci. No a on tam popisuje situaci, kdy já nevím, jestli to víte, ale tak jako tak se to dozvíte. Bílí lidé jsou velmi chytří a jsou velmi lstiví. Indiáni v zásadě jsou velmi důvěřiví a naivní. Takže když přicházeli první bílí lidé a ptali se Indiánů na léčivé rostliny,
z amazonských pralesů a neschopnosti léčení, tak ti indiáni jim to celkem ochotně prozrazovali, než zjistili, že z těchto rostlin jsou vyráběny drahé léky, které jsou pak prodávány bílým lidem jako výsledky bádání farmaceutického průmyslu. A ti to indiáni potom uzavřeli své vědění před bílými lidmi a s menší mnohem ochotou začali prozrazovat své znalosti o léčení a o možnostech. A on tam popisuje situaci, totiž ti šamani indiáni se účastní takových kruhů vědeckých. Jsou zváni třeba kvantovými fyziky na společné badatelské kruhy. Indiánští šamani fungují jako poradci v NASA v určitých oborech, protože třeba dogonští domorodci, afričtí dogoni, mají ohromné kosmické znalosti o vesmíru. Překvapivé. Jejich znalostem o Sirius se dlouho vědci smáli, protože oni hovořili o nějakých detailech, o nějakých měsících. Pak se postupně průzkumem ukázalo, že ti dogoni mají pravdu, že oni všechno říkají správně, jak to tam je. A když se vědci ptali dogonů, jak to mohli vědět, když my jsme to ještě neznali, tak dogoni řekli, no protože za náma chodí ty bytosti z toho Sýria, oni nám to říkají, že všechno, tak my to známe. Asi víte, že v Rusku je teďka ten Borisek, ten chlapeček, ono už má 21, takový chlapeček, který od dětství překvapuje svět, protože on se začal velice brzo číst, psát v několika měsících a neustále mluví o tom, že je z Marsu, že on žil na Marsu. No tak ho považovali za trošku divného chlapečka, než se ukázalo, že on má velmi přesné znalosti o vesmíru. A tyto znalosti on teďka demonstruje před vědeckými jaksi plény, je mu 21 let a nemůže nikdo zpochybnit jeho znalosti vesmírné, protože jsou přesné. A on tvrdí, že je má z toho Marsu. Jo? Je to velmi těžká situace pro nás tohle vůbec jako zkousnout. Tak vyjde o nějakého Boriska. No prostě blbý je, že má ty znalosti. Kdyby je neměl, no tak je to celkem jasný případ uvnitř. A protože má ty znalosti, tak přeci jen budí určitý otázky a pak, když někdo třeba není úplně předsudečně předpojatej, tak prostě otevře tu možnost to, že jsou věci. On tvrdí, že na Marsu život je pod povrchem. Že žije pod povrchem. Že není na povrchu. Že ty bytosti žijou vevnitř a že dýchají oxid uhličitý. On říká Borisek. Já nevím, to říká Borisek, abyste teďka nemysleli, že já vám tady chci něco povídat jako o tom, jak je život na Marsu. Já jsem se jenom četl o Boriskovi a jako mě se to líbí, mě to baví. Mě se to líbí. Když řekl, když přišli kvantoví fyzikové se svojí teorií kvantové fyziky, tak pro spoustu jiných fyziků to byla úplná blbost. To byly nesmysly, to byl chaos. Taky se jim to nezdálo zpočátku pravděpodobně. No, člověk neví. Tak, a on tam popisuje ten Jeremy Narby situaci, kdy oni těm indiánům říkají, jak západní medicína pracuje a vědci, a ti indiánští šamani na tom společném kruhu vykřikli, cože, západ nás dohání? A tím chci jenom říct, že je to vždycky úhel pohledu. A my se můžeme stokrát myslet, že náš úhel pohledu je jediný pravdivý. Můžeme být o tom přesvědčení, můžeme tomu věřit. Ale v momentě, kdy se ocitneme v jiném společenství, v jiné civilizaci, v jiné kultuře a jsme pohromadě s těmi lidmi, a Vladimír byl asi půl roku s Indiány v Amazonii, protože tam zabloudil, tak tam půl roku uvíznul, takže on by ještě o tom mohl asi v jiném pořadu někdy jindy jako důkladně vyprávět. Chci tím jenom říct, že jsou to úhly pohledu. Pokud my nejsme schopni v sobě otevřít ten prostor, že jsou tu různé úhly pohledu a že náš pohled nemusí být jediný pravdivý, že jsou tady prostě ostatní úhly pohledu, no tak jakoby zůstáváme v takovém jaksi trošku jednak zranitelném a jednak trochu útočném světě, protože pak musíme bránit svoji pravdu. Potřebujeme ji bránit a pravda nepotřebuje bránit. V indiánském pojetí pravda je to, co nepotřebuje, aby tomu někdo věřil, protože to má vlastní sílu, vlastní existenci. Je nezávislá na systémech víry, na systémech přesvědčení. Existuje tak
Před systémem, po systému. A je to pravda, je to život sám. Existuje nezávisle na systémech víry. My jsme živí, my v tuto chvíli jsme tady živí. A my neznáme všechny systémy myšlenkové na této planetě. My jsme živí, aniž bychom znali ty systémy. Nejsme na tom závislí. Náš život není závislý na znalosti myšlenkových systémů. Proto si myslím, že není největší síla myšlenky. Myšlenka by si to přála. Myšlení by si přálo vsugerovat nám představu, že nejsilnější je síla myšlenky. Ale mnohem silnější je síla života. Zdaleka přesahuje sílu myšlenky. Je prostě silnější. Rozmetá myšlenky. Když člověk zemře, je možné, že je jeho duše ještě nějakou dobu s námi? No, samozřejmě je, ale já posledně jsem měl jsem hostinu v Olomouci a tam jsem zhrubně i na to odpovídal. Se mě někdo ptal, odkud se bere duše a jaký je jejich počet, jo? A tam právě jde o to, představme si to, že duše je v podstatě něco jako náš náboj, až to řeknu takhle. Vystřelíme náboj a ten náboj letí směrem a zapíchne se v místě na terči, kam jsme mířili. Jo? A teď může být jeden náboj, ale může to být taky kulomet, může to být, prostě ten duch má neomezené množství výrazů. Takže výraz je svým způsobem duševní pochod mezi duchem a tímto skafandrem, tímto tělem. Duše obhospodařuje neustále kontakt mezi duchem, to znamená úmyslem, je to budíš světlo, a tímto hmotným světem. Takže je to energie. Jo? A hmota, jak jistě sami víte, se sama o sobě nepohybuje. Proto potřebuje energii ducha, který tou hmotou pohybuje, tře se, tím pádem vydává teplo, z toho tepla vznikají záření a v těch záření se tady můžeme vyvíjet. Takhle to je. Jakmile energie neboli duch opustí tělo, tělo ztrácí teplo, ztrácí možnost manipulace, ztrácí cit a po čase se rozloží, protože nemá vnitřní náboj. Tak a jsou tady poslední, je tady takový výkřik. Jarda a Vláďa na hrad. Na hrad, jo. Podělá Jirenka to. Jsem zvědav, kdo by byl předsedou vlády. Vladimír, je otázka. Je ALS léčitelné? Tak právě. Otázka vystupuje z toho, že to je nepřítel ALS. Takže vyléčení pro mě znamená plný přijetí s pochopením. Takže dostávám se k těm myšlenkám, kdy každá nemoc, vím o tom, vzniká pouze v oblasti myšlení, nikde jinde ona nemůže vzniknout. Takže, v tomto smyslu je síla myšlenky velká. Tak, ano. Mnoho nemocí, nebo skoro všechny, téměř všechny, jsme si vymysleli. Jako si vymýšlíme každý den, si vymýšlíme. A prožíváme to potom, no? Proto každý předmět musí být nejprve myšlenkou a ta myšlenka je středem každého předmětu. A předtím, než je myšlenkou, tak ještě je úmyslem. Ještě mi napadlo, vlastně, když tady padaly ty věty o těch indiánech, kdyby vás to opravdu zajímalo, tak Mislav Zelený vydal knihu, která se jmenuje Veselé tropy Amazonie. Veselé tropy Amazonie. Mnislav Zelený Atapana, a je to muž, který asi o tom může psát, protože on tam po dobu 46 let jezdí. A žil s těmi indiány vždycky v nějakých několika měsíčních nebo půlročních úsecích, byl adoptován náčelníkem Aritanou. Velmi zvláštní šaman Takuma mu chtěl předat svoje vědění. Takuma byl speciální šaman brazilský, protože on se vyškolil sám. On neměl učitele. On si stahnul znalosti z prostoru. Takže bylo třeba zajímavé, že Takuma používal v Jižní Americe severoamerické praktiky šamanů. Používal překvapivě prostě jiné techniky. Horko, žár, který tam běžně není používaný, tak on to stahnul z prostoru pracovat. Takuma chtěl Mislava jako žáka. Mislav to nepřijal, protože by to znamenalo úplnou změnu v životě. A jenom pro vaši představu, ten Mislav je katolík. Jo?
Mislav Zelený Atapana je katolík a on považuje indiány za nejduchovnější bytosti, jaké v životě potkal. To je jenom pro takovou představu, abychom si představili, jak mohou pracovat systémy víry a otevřené vědomí. A on napsal knihu Veselé tropy Amazonie, ve které shrnuje své zkušenosti 46-leté s těmi kofány, jaguány, javalapity, jo, s těmi kmeny, se kterými se potkal. Přeštěte si to. Přeštěte si to v klidu doma, v klidu si přeštěte ty informace, které on vám může dát na základě toho, že on tam s nimi žil. Ne toho, co si o tom jako myslí. Takže to stojí opravdu za to. Já tu mám otázku pro mě. Jaký je společný jmenovatel diagnózy rakovina? Podle mě společný jmenovatel té diagnózy je, že život se ptá toho člověka, zda opravdu ještě chce žít. Zda ještě chce žít, jestli teda, nebo už, jestli už teda končí. Že z nějakých důvodů ten člověk zřejmě pochybuje o tom, zda chce žít. Má v sobě nějakou hlubokou pochybu. Z mnohmanitých důvodů. Moje kamarádka zemřela ve 46 letech na rakovinu. Navštěvovala různé léčitele, samozřejmě lékaře, prošla všemi klasickými léčbami, pak zkoušela různé alternativní. Bylo jí 46. A pak přišla na nějaký takový seminář s nějakou paní. A ta paní jí řekla, chcete žít? A k úžasu všech příbuzných tato dívka řekla, ne. No, a bylo to jasný. Z nějakých záhadných důvodů, ačkoliv měla dvě děti, manžela, rodinu, nechtěla žít. Takže si myslím, že ta rakovina je ten moment, kdy musíme sami sebe se zeptat, jestli teda chceme žít, nebo ne. To je ten společný jmenovatel. Předposlední, nebo kolik je to tady? Bez komentáře, srdíčko, díky, je tam napsáno, děkujem. Pak tady někdo napsal, v Boha nevěřím, v co mám věřit. Zeptej se jenom sebe sama, proč si myslíš, že máš v něco věřit. Odkud se vzala tato myšlenka? Proč by si měl v něco věřit? Tak to není povinnost, jo? Podobně jako život není povinnost. To jsou všechno jenom příležitosti. A ještě tady přemýšlím o té víře, jak se tak bavíme. Já bych řekl ještě, pokud věříme v krásu, tak je to v pořádku. Ale my věříme ve lži. My věříme ve vylhanou podstatu celého světa. V tom je vole. Je to ještě horší, než říká Vladimír. My ani nevíme, že v to věříme. My si myslíme, že je to pravda. Je to ještě jako dál, je to hloubš, je to zahryzlé uvnitř bytosti. My si myslíme, že to je pravda. No. A to je to, že ani nechápeme, že to je jenom jako rovina úrovně vědomí, úrovně víry. Myslím, že znova představte si, jak sami procházíte úrovněmi vědomí od dětství. Jo, čemu jste věřili v dětství, čemu jste uvěřili ve škole, čemu jste uvěřili v dospívání, čemu jste uvěřili v manželství, čemu jste vlastně uvěřili, jak se vám to měnilo. Dívejte se na to, prohlídněte si svůj vlastní život. Jak jste procházeli představami o mužích, o ženách, o dětech, o svých rodičích, jak úplně jinak najednou to vidíte u svých dětí. Když jste se dívali jako z roviny dětí na své rodiče, tak jste úplně jiný, z jiné úrovni vědomí, jak si uvažovali o světě, o rodičích, než jak uvažujete o rodičích, když vy sami jste rodiči. A pak jste prarodiči. Zase úplně jinak začnete uvažovat o dětech, o vnucích, o vnoučatech, o výchově. Vy to každý přece zná, tak co je na tom tak udivujícího, že se to pořád proměňuje, že to je neustále v pohybu. Já jsem postřehl taky u lidí, právě takhle těžce nemocných, že přijdou a já nevím, co mám dělat dřív. Jestli vlastně rozptýlit tu víru v to, že ta nemoc je smrtelná. Další věc je samotná nemoc, postižená, která postihuje organismus i duševní stav a psychický stav.
Třetí věc je vůbec chuť, aby projevili chuť a energii, protože jsou zlikvidovaný chemoterapií a radioterapií. Jo? Tak to jsou tři důležité věci. A víte, co nejvíc pomáhá u všech? Že se s těmito lidmi, kteří očekávají, že se s nimi začnu bavit o nemoci, tak je velmi zklamu. Protože já se v nemoci téměř nevěnuju. Téměř ne. A začnu se s nimi bavit o životě a o tom, co by bylo, až budou zdraví. Až se uzdraví, tak co udělají. No a postupně, když přistoupí na tuhle formu rozhovoru, tak se snažím přimět k tomu, aby tu myšlenku, pro kterou se rozhodli, že realizují až po zdraví, tak se snažím přimět, aby to udělali hned. A pokud to začnou dělat, tak zjistějí, že se jejich stav vědomí, neodpovídá řečený diagnóze a to, že by měli zemřít za měsíc. Tak najednou začnou žít a najednou začnou zjišťovat, že bolest odchází, začnou zjišťovat, že můžou žít a začnou opouštět stav vědomí, který byl smrtelný. To byla agonie smrtelná. Vystoupí z toho stavu do jiného stavu. Jo? No a potom už se nechtějí přirozeně vracet do toho minulého stavu, jenom kroutí hlavou nad svou vírou. No, jsou zdraví. A když je někdo zdrav, tak nikoho nepotřebuje už potom, ne? Ani léky. Takže Vladimír tady odpověděl na poslední věc. Představte si, co je tady poslední věc, ještě než zahraje poslední písničku. Radek, Radku, nachystej poslední. Tak je tady takováhle... Je to fakt na závěr. Představ si to, co tam zbylo. Řekněte nebo udělejte něco, co nás všechny rozzáří zevnitř. Je to asi těžké, ale to dáte. Nikdo nikdy vás nemůže rozzářit zevnitř. A to proto, že tam neustále záříte. Kdybyste tam nezářili, tak nebudete živí, ale mrtví. Ve skutečnosti každý z nás uvnitř září. Někdo září jasnějším světlem, někdo třeba tlumenějším, protože v sobě nese hodně starostí, nebo obav, nebo je zabalen do systému strachu, do systému přesvědčení. Tak to září třeba trochu míň. Dá se to hezky poznat, kdybyste mi nevěřili, tak vám řeknu důkaz. Nejvíc září děti. Děti, které ještě nejsou zasaženy systémem myšlení, systémem přesvědčení, systémem víry, systémem strachu. Malé děti září. Září. Je to čistá záře. Já tam mám teďka dvouměsíčního vnuka doma. Tak se mohu kochat, mohu ho pozorovat. V těch momentech, kdy on jenom září. Jenom zkoumá ten prostor. Jenom to pozoruje. Pak třeba taky zapláče, volá maminku, chce prs nebo něco. Tak má takový typ vyjadřování, ještě neumí si to říct, tak takhle zavolá. Ale jinak září. Malé děti září. Štěňata, mláďata září, září. Jakmile přichází ten život, tak září a svítí. A pak postupně tak nějak trošku potemňuje. To světlo je tam pořád. Je pořád uvnitř. Když jsme se potkali na Korzice před 2 lety, William Boltikovič tam jel se mnou a točil tam nějaké věci, a byli jsme v takové pizzerii, kde jsme bydleli v jednom kempu u městečka Tuareli. A tam byl pizzista, ten dělal pizzu. V tom kempu byla restaurace a ten člověk se jmenoval Stefano Acquaviva. Živá voda. Acquaviva. A on dělal skvělou pizzu. Ale opravdu teda pizzu. A my jsme s ním potom jsme se optali, jestli by chtěl něco říct na kameru a on řekl, že jo. A tak jsme se optali, jak to, že dělá tak skvělou pizzu. A on řekl, suroviny, to je samozřejmost. Ty musí být prvotřídní. Ale klíčem k mé pizze je dřevo, které si sám suším a které používám v té pizzové peci. To musí být moje dřevo, které suším já, abych věděl, že ta pizza bude mít to, co má mít. Takže takovýhle člověk nám... Já jsem se pak ptal a říkám mu, hele, Stefano, co ty jsi studoval? A on řekl, nic. Já jsem pastevec. Já jsem z rodiny pastevců. Já jsem pásl kozy, ovce. Já jsem nemohl chodit do škol. Já jsem byl 5 let ve vězení zavřený. Pak jsem zabil partnera mojí mámy, on byl opilec. A on mojí mámu týral, on jí mlátil.
On ji znásilňoval, já jsem to už nevydržel, tak jsem vytáhl pušku. A střílel jsem kolem něj do země. Ale on nepřestal, tak jsem ho zastřelil. Dostal jsem 10 let vězení. Po 5 letech mě pustili. A tenhle chlap, tenhle pastevec, najednou řekl, můžou nám říkat, co chtějí, ale pravdu vždycky poznáme podle toho, že září. Jsem. Jsem barva tvého snu a stojím nad propastí času. Jsem kámen tvé bolesti a zpívám píseň smíření. Skrývám tvé vrásky duše, já tančím mezi slovy. Jsem radost nad puklinou, z níž vzejde světlo laskavé. Jsem jiná varianta smrti, jsem čtvrtý rozměr dárek ticha. Jsem dávný řetěz otců a hlas matky země tvé. Jsem
osudky náhoda, jsem cesta, jsem cíl, jsem atom, jsem vesmír, jsem z kříže tajných sil, jsem pocit, jsem dotyk, jsem otec i syn, jsem duše, jsem tělo, jsem světlo i stín. A jsem vším. Se musím několikrát projít dokola jako pitomec a držím pro mě. Choď chvilku, no. Já bych chtěla jenom velice moc poděkovat pánům, že přijali pozvání a vážili se do Jičína. Vám v Hledišti děkuji, že jste si udělali čas a protože se nás tady dneska sešlo přes 600, tak si myslím, že jsme vytvořili velký díl krásné energie, která se nestratí. Krásný sobotní večer. Děkujeme mnohokrát a dobrou noc.